Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Dneska pojedeme o Manchester City a klasicky vás zdraví úderná dvojice Velká Práža. Ahoj. Čauko. No a dneska tady máme i dva hosty z tábora Manchester City, Liama s Danem. Ahoj kluci. Servus, servus. Ahoj, zdravím. Jo. Hned na úvod se nemůžeme zeptat na nic jiného, než na ten nejaktuálnější zápas. Že žádný jiný zatím neproběh. Typo. A... Jsme tady hráli s Prestonem, ne? Přátelé. Kluci nějaký přáteláky. No, i s Blackpoolem jsme hráli. Chápu, ale přáteláky. Dobře, poslední soutěžní zápas, takhle. Kluci mi sice se snažili před streamem vnutit, že to není aktuální. Ale já říkám, hele, žádný soutěžní zápas zatím doteďka nebyl, takže je to ten nejaktuálnější zápas, jo. Takže, jaký jsou vaše pocity, jo? My jsme vás vlastně vůbec neslyšeli po tom finále, jako. Jsme si volali s klukama z Chelsea, lidi už nás obvinovali, že jsme přesedlali na fanoušky Chelsea. A já jsem jenom říkal, kdo by nefandil Chelsea, když hrajou ze City, že jo. Tak můžete klidně, jak to vstřebáváte po tak, že už je to dlouhá doba docela. Jo, to je doba, co? Já už to nepamatuju ani. No, Dané, tak řekni něco. Co bych řekl, no. Z začátku to nebyla úplně sranda, dlouho jsem to rozdechával, ale čas všechno zahojí, takže tak to vyhrám příště, no. Co? To vyhrám třikrát za sebou. Přesně tak. A co, Liame, ty, jak to rozdecháváš ještě? Už je to v pohodě, nebo ještě to v tobě vře? Je to dobrý. Je to dobrý. Ale víš co, jako hodně týmu prohrálo svoje první finále, takže věřím, že až se tady uvidíme za půl roku, tak bude všechno vypadat jinak, takže úplně v klidu. I jak to myslíš jinak? Jak jinak? Čau. Bude to vypadat 10 bodů navíc. Já myslím, že s Grealishem jako letos na tu Ligu mistrů jedeme úplně v pohodě, víš co. Okay. Přijde Kane ještě. Přijde Kane. Grealishovi se dostaneme, nebojte kluci. Velko to má připravený. Jako, myslím si, že letos je to v kapse už. OK. Můžeme slavit, jo. Poprosím jenom lidi uchovat tenhle klip. Liama. No dobrý, hele, to klíčový jsme probrali, já jsem jenom chtěl vidět, jaký jsou vaše pocity, protože to byl samozřejmě nejaktuálnější zápas, je potřeba se bavit o těch aktuálních věcech. A potom, že proč můžeš... Kenia mají fanoušikově City rádi, prostě. Naštěstí jsou jenom tři, že to je furt v klidu. Ty ostatní kluci jsou v klidu. No, Vilko, co budeme teda probírat za témata? To nejdůležitější už máme za sebou, ale o něčem přece jenom ještě pokecáme. Začínáme nějakým pohledem, hlavně teda Dana a Liama na konkurenci, keďže stále jsou to vítězi Premier League, tak trošku začneme tak netradičně, že jako se pozerají na posilňování konkurencie, protože doteraz vlastně nekupili nikoho, iba toho Grealisha vlastně dneska, včera, alebo jako to máme oficiálně ještě v dobe nahrávání podcastu, to nie je potvrdené, ale berieme to jako hotovou vec. Takže pozrieme se na to, na ich konkurenciu, ich očami, to ma dosť zaujíma. Ďalej práve toho Grealisha si budeme rozoberať, hlavne tú cenovku, kvalitu, čo prinesie, čo neprinesie, čo to znamená pre nejakých iných hráčov, ako ho môže Guardiola využívať, kde ho bude využívať, takže Grealish asi taká nosná téma. Ďalej, samozrejme, Harry Kane, stále je to veľmi aktuálna téma, hoci nie je to na spadnutie, ale rieši sa to, vieme, Fabrizio Romano aj potvrdil tie ponuky, tak aj na to sa môžeme pozrieť, určite sa pozrieme. No a ďalej na odchody, prípadne, čo sa bude riešiť, aká bude možno stoperská dvojica, čo s Gundom, ako bude vyzerať záloha, či to nejako ovplyvní práve príchod Grealisha, nejako Gundogana, ďalšie nejaké možné nákupy, odchody, ďalej máme na Instagrame aj otázky a pozrieme sa aj na nejaké vyhliadky do novej sezóny, čo chlapci očakávajú od Guardiolu, od jednotlivých hráčov a celkovo od Manchesteru City, čím tá Liga majstrov vyjde alebo nevyjde. Takže začneme teda takou kokos, už je to hodne dlhá doba, chlapci si to ale asi pamätajú, Manchester City vyhralo Premier League 86 bodov, 74 náš United, 69 Liverpool, 67 Chelsea.
Ako zatiaľ, chlapci, hodnotíte konkurenciu City? Vieme, United kúpili Varana, kúpili Sancha, hovorí sa ešte o nákupe jedného pravého beka, a Kamavinga sa rieši, alebo nejaký iný záložník, Sau, to je jedno. Zatiaľ teda ten Varane a Sancho, Liverpool, zatiaľ iba Konaté, vracia sa im ale Van Dijk, to je veľká posila. Ďalej ticho, Chelsea, záujem o Kondeho, rieši sa teraz aktuálne Lukaku, Haalandovi to spadlo, čiže hlavne tieto tri týmy, ako hodnotíte ich prestupáky a možno koho považujete zatiaľ za takého najväčšieho favorita, respektíve čo musia tie tri týmy urobiť, aby dobehli City z vášho pohľadu. Čiže Liam, začnem tebou, ako hodnotíš nákupak týchto troch. Poviem to, asi sa zhodneme, že to sú vaši traja najväčší konkurenti v budúcej sezóne. Já naprosto souhlasím, asi myslím si, že nikdo nepočítá tak nějak s nikým jiným než s United, Liverpoolem a Chelsea. Takže co se týče United, tak tam to nejde hodnotit asi jinak než pozitivně, jo, protože přitáhli Sancha, o kterém se spekulovalo už asi 2 roky, takže jim to konečně vyšlo, podle mě skvělý přestup pro United, ale daleko klíčovější je podle mě příchod Varana, protože hrozně dlouho United trápí právě pozice stopera, protože jako víme, že Maguire, i když s ním je to takový na houpačce, protože jako on ty výkony reálně má, ale pořád není na té úrovni třeba toho Van Dijka a podobných jako stoperů, jo, a vedle něj Lindelof je jako totálně marný podle mě, jo, takže myslím si, že dvojce Maguire a Varan už vypadá velice solidně. Otázka, jak to bude zvládat Varan, protože mám pocit, nebo aspoň já, když jsem viděl hrát Varana bez Ramose, tak Varan byl jako strašný, jo, co si ho pamatuju třeba z minulého roku nebo před minulého roku, když jsme je schytali do Ligy mistrů, tak Varan byl bez Ramose úplně jako marnej, jo, takže tam jsem jako velice zvědav, jak to zvládne bez Ramose, jak si sednou s Maguirem, ale jinak přestupák United úplně v pohodě, ještě bude otázka, jestli dotáhnou toho Kamavingu nebo někoho. Co se týče Chelsea, tak tam nevím, jestli tam někoho kupovali. Vím, že se mluví o tom Lukakovi, takže teoreticky další skvělá posila, protože Chelsea měla velký problémy s tím, že jako nestřílela moc gólů, jo? Nebo když už je střílela, tak drtivá většina z nich byla z offsideu. Jo? Takže teoreticky Lukaku je prostě záruka gólů, ať se to někomu líbí nebo ne, takže teoreticky by jim to mohlo fungovat. Do toho ještě Liverpool, který konečně sehnal kvalitního stopera k Van Dijkovi, jo, víme, že Gomez je kvalitní, ale je skleněný, Matip je kvalitní, je skleněný. Konaté těžko říct, protože ten má taky zdravotní problémy, ale musím říct, že Liverpoolu se momentálně bojím jako extrémně, protože dvojce Konaté a Van Dijk, ta vypadá velice strašlivě. Notabene, pokud budou oba dva zdraví, tak to jako to nebude úplně příjemný pohled, ale myslím si, že ať už je to přestupák Chelsea, Liverpoolu nebo United, myslím, že všichni můžou být spokojení, protože velice pozitivní léto u všech třech jako momentálně. Za mě trošku Liverpool, asi jsou aj smutní fanúšikovia, protože tam asi očakávali trošku viacej po tejto sezóne, ktorá nakoniec skončila celkom OK, skončili tretí, vieme, že to vyzeralo aj katastrofálne. Tam sú trošku frustrovaní, pretože mali sme aj s chlapcami podcast o Liverpoole, tak očakávali asi trošku viacej, ale ešte to možno príde. Dan, ako ty vnímaš kroky ostatných rivalov a či im to bude stačiť na váš Manchester City, pretože vieme v minulej sezóne 12 bodov, to je akože dosť veľká strata a nehovorec o tom, že City posilňuje, vieme, Grealish a riešia sa aj ďalšie prestupy. Určite máš pravdu. Už od minulý sezóny sa vlastne rýsuje rozpatý top 6, o ktorý sa akoby mluvil posledních 10-15 let, což jsme byli my, tři týmy, o kterých jste tady teď mluvili, a Arsenal a Tottenham. A je vidět, že Arsenal se nedokáže odrazit jakoby z toho dna, kde jsou. Není tam vidět žádná koncepce a v dalších minimálně 3 letech je absolutně nereálný, aby se na tyhle týmy dotáhly. A Tottenham spíš klesá, než by si udržoval tu kvalitu, tu top 4, na kterou dlouhodobě měli. Takže tady letos v tomhle přestupovém období je to vidět dvakrát, mi přijde. Ty 4 kluby to opravdu myslí vážně a v tomhle bodě jakoby na konci sezony by mě nepřekvapilo, kdyby to vyhrál jakýkoliv z nich.
Vlastně já teda mám větší strach z United než z Liverpoolu letos upřímně. Jen protože Liverpool už se přesouvá z té nový éry Kloppa, z té ověřené taktiky protiútoku, k takový, v ním ty hráči stárnou, tam mají všichni už přes 30, 30, 31 jim je, a už nevím, jestli jim to bude stačit na ten dynamický, rychlej fotbal, kterým dokázali všechny přejet, ale to, jak posiluje United, jak koncepčně, jakoby na rozdíl od minulých let, kdy prostě tahali posily za velký peníze na posty, kde je vyloženě netlačila bota, jak říkal Liam, druhý stoper k Maguireovi, místo Lindelefa a ostatních, to bude strašný game changer, ještě hráč jako Varan, který má víc jak pětiletý zkušenosti ze základu v Realu Madrid, tak podle mě to bude karta, která dokáže určitě udělat problémy i pro nás v City. Luky, bude to stačit týmto trom klubom na to, aby dobehli tu kvalitu City, která je prostě je tam. City je najlepšie mužstvo v Anglicku, proste jednak je to dokázané bodovým ziskom, jednak aj na papieri je to proste dané, že City je najlepšie, ale bude to stačiť týmto trom klubom zatiaľ, čo sa udialo, alebo čo sa plánuje ešte udiať? Otázka, tak City sú určite momentálne ako nejdál v Premier League pořád. Ja si myslím, že ty kluby sa nejakým spôsobem priblížili. Respektive pokud se dotáhnou, pokud Chelsea dotáhne ještě útočníka a pokud by se jim podařilo dotáhnout ještě i jednoho stopera, tak by se jako hodně, hodně posílili a byli by fakt brutálně silní jako Chelsea. United taky má super, oba dva přestupy byly super, pokud by došel ještě jeden střední záložník, tak by to byla úplná jako paráda a pro mě osobně by byl i klíčovej ten pravej back, ale na lavičku. Trippier. No, to jako Trippier by byl absolutní dokonalost na lavičku. To si myslím, že on to je sice hráč na rozšíření kádru, ale hodně, hodně jako důležitý, protože často jsme tam útočili s Fambisakou na backu, na wingbacku a to je fakt šílený. A Liverpool, tam je otázka, já prostě nevěřím tomu zdraví Konatého, ale kdyby vydržel fakt Konaté i Van Dijk celou sezonu zdraví, tak oni budou taky brutálně silní, protože oni dva, pokud jsou zdraví, tak budou brutální. Jenom já nevěřím tomu, že vydrží zdraví. Takže proto z nich mám asi z těch čtyř týmů, jim dávám asi nejmenší šance, jako nejmenší šance, protože prostě nevěřím tomu zdraví. Ale pokud by vydrželi, tak to by bylo jako masakr, protože ten Konaté je fakt taky brutální, Van Dijk, ten je úplně do té blázen prostě. Ale stejně si myslím, že i když City nedotáhne přestup Kanea, tak stejně jako mají nejsilnější kádr v Anglii. Když dotáhnou přestup Kanea, tak to ani nemusíme hrát. Dajte jim titul. Dajte jim titul a my dáme jeho zvyšné města. To je podle mě jako rozhodnutý. No. Jako v momentě, kdy tam bude ještě Kane, tak je to úplně mimo. Ten borec jako je úplně jinde. Za mě je to fakt nejlepší. Jako minulou sezonu jednoznačně nejlepší hráč Premier League. A podle mě i teď, jakože prostě je to asi nejlepší hráč Premier League, no Kane, momentálně. Na tom takže na tom sa asi zhodneme, že v súčasnosti Kane patrí k tomu úplne najlepšiemu. Inak dosť také vtipné, že proste United rozhadzujú, City rozhadzuje, Chelsea sa chystá rozhadzovať a zvyšné ligy proste ticho. Proste v Španielsku tam sa snak ani neprestupuje, Bayern je taktiež ticho, že podpísalo pár voľných hráčov, OK, ale tiež ticho a v Anglicku sa proste idú šupy, no. To je tiež taký zaujímavý pohľad, že neviem, ako to vnímate, ale fakt tá anglická liga podľa mňa teraz ide na svoj vrchol. Neviem, čím to je, síce je, asi vieme, že ten marketing a celkovo tie financie v Anglicku sú brutálne veľké, ale čo ma teraz zaujíma, Liam, vieme, Sancho začínal v City, šiel do Dortmundu, pretože chcel hrávať pravidelne, tento ťah mu vyšiel, teraz ide do United. Niečo to v tebe vyvoláva, že bývalý hráč City, aj keď sme ho vlastne v základe nevideli, takže ide do United. Hele, jak si správne řekl,
my jsme toho hráče nikdy neviděli prakticky hrát za City, jo. Já jsem sice člověk, který jako se snaží sledovat juniorku, jo, nesleduju jakoby všechny zápasy, ale snažím se tak po očku sledovat juniorku, abych věděl, koho tam máme, kdo roste dobře, kdo by mohl být do budoucna zajímavý. A já jsem o Sančovi věděl, ale nedokázal jsem si k němu vybudovat nějaký bližší vztah, protože já jsem ho fakt sledoval jeden rok, max dva, nebo rok a půl, jo. A ještě v té juniorce, takže ani ne v základu, jo, takže vůbec, jo, kdyby to byl, nevím, třeba kdokoliv jiný ze základu, no, jako, ale chápeš, co to vyvolávalo ve vás, jo, TV sice nebyl váš hráč, jo, byl jenom ale na hostování, byl jako našeho. Ale byl to, právě, vy z toho brali jako vašeho hráče a proto to ve vás něco vyvolalo. My jsme, Sancho byl sice náš hráč, ale jako, když to řeknu hodně blbě, tak ho skoro jako ani nikdo nějak extra nevnímal, jo, takže myslím si, že kdyby odešel De Bruyne, tak by to asi jako vyvolávalo daleko větší emoce než jako odchod Sancha, jo. Takže hodně štěstí Sančovi, ale já ho absolutně nějak jako neřeším. Vůbec to ve mně nic nevyvolává. Mm-hmm. Dan, máš to nějak podobně? Mám to hodně podobně. Já o Sančovi viděl ještě určitě méně jak Liam. Já jsem ho znal jen podle jména. Zaregistroval jsem, když odešel ze City do Dortmundu. Pak se mu tam začalo dařit, všichni hned začali nadávat nebo zmiňovat, že City nevěří svojí juniorce, když tam má takový talenty, radši kupuje hráče za x milionů liber. Ale tohle se může stát každému hráčovi. On si vybral svoji cestu, rozlišnou než Foden. A i tam může zafungovat, to je u každého hráče jinak. Tohle se absolutně nedalo předvídat. A jak říkal Jem, já jsem ho taky v životě neviděl hrát, nemám k němu nějaký zvláštní pouto. Závidím, mám ho jako kvalitního, talentovaného mladého hráče, ale na druhou stranu jsem rád, že jste si ho koupili zrovna vy, protože ve smlouvě tam byl nějaký zvýšený procenta z dalšího prodeje, který jdou k nám, takže nám se to ještě hodí, takže dík za příspěvek na Kejna, no. Spíš na Grealishe. Dúfame, že iba na Grealisha. Dúfame, že iba na Grealisha príspevok. Takže asi toľko to má. Inak ja som dával aj otázky na IG a vytiahol som, tri tam boli veľmi podobné a už keď sme pri tom Sančovi, tak som ju rovno začal na úvod, keď sme už aj pri tej konkurencii v tom vašom poradí a tak, bola tam otázka, že porovnajte oba Manchestry, buď post po poste, alebo nejak v celkoch, že obrana, záloha, útok, že ako to vnímate, jednak vy fanúšikovia City a jednak my fanúšikovia United, akože to sa mi tak páčilo, táto otázka, čiže Liam, dávam ti priestor, buď post po poste, alebo tie celky, že obrana, záloha, gólman, útok, že porovnať kvalitu City versus United, že ako to vnímaš, aj s tými posilami, ktoré sú, niektoré budú. Ty kráso, tak tohle je nářez, no, jako to, jako co se týče brankáře, tak tady si myslím, že asi budeme všichni zajedno, že Ederson je jasně jako jednička, jako tady v tom, tam jako, ať se to líbí komukoliv, tak podle mě Ederson je lepší brankář, než momentálně Henderson nebo De Gea. Co se týče pravýho beka, tak tam je to hodně zajímavý, tam ty kráso, no, tam by záleželo, no, ale já bych asi tam zvolil toho Kancela, takže tam si myslím, že taky asi jako City má je jako víc, nebo jako, nevím, jako já osobně bych si radši vybral Kancela než Bisaku, abych se teda přiznal, jako stopeři, no, tak co tam, no, tam jako tam, ty vole, no, jako Maguire Varane proti Diazovi a Laportemu nebo Stonecovi, jo, podle mě asi City má výhodu v tom, že má víc kvalitnějších stoperů, ale zase jako která, jo, protože koho máme my, Diaz, Laporte, Stones a Ke. Slušný. Zatímco United má Maguirea, Varaneho, Jonese, a tam ještě máte. Jonese vytěhá jako tretího. Jako myslím si, že tady v tom jako... No, levej back, tak tam jste jistý, tam máte Showa, že jo? Tam, jako, tam je to u vás jistota. Záloha. No, tam si taky myslím, že bysme mohli být o něco lepší. S Kevinem, Rodrym, Gundoganem, potažmo Grealishem, ještě tam je Fernandinho, že jo? Bruno! No, Bruno! A útok. No jasně, ale Bruno, jako Bruno, jako super, ale kdo potom, že jo? Jako Pogba? Jako Pogba podle mě nesahá Gundoganovi ani pokotníky. Souhlasím!
Tak to vůbec. auto tam. Kámo, jako je... Kámo, Gundo gól, chápeš to? Jako kolik dal Pogba gólu v minulý sezóně? Nic nedal, slabý je. Podívejte si, kolik dal Pogba gólu v minulý sezóně. Vůbec nevíte. No a útok tam by to bylo. Já nevím teda. No a útok tam by to bylo tak pade na pade, no. Jako tam Rashford, Sancho, Cavani, tyhle, Greenwood. Zatímco u nás je to Mahrez, Sterling, Jesus, potažmo ten Grealish, Foden, no. Takže tam... Tam by to za, útok mají podle mě oba dva stejně kvalitní. No, možná United mají lepší v tom, že mají opravdu jako kvalitního hrotového útočníka. Jo, zatímco my máme Jesuse, který jako je skvělý, ale není to úplně jako takovej ten hráč, který by byl podle mě schopný hrát v top klubu jako první útočník. Mm-hmm. Velmi zajímavé, takže útok si dal United zvyšok pre City. Luky, pojď ty, si tam ozýval pri tom Pogbovi, tak že by sme ti dali slovo. Jo, ale bude to jako hodně podobný. Golman jasně City, že jo, Ederson je podle mě skvělý, i když teďka neměl úplně jako dokonalou sezonu a přišla tam nějaká hrubka, tak mě Ederson hrozně baví jako golman, jeden podle mě z nejlepších. Že viac jako De Gea tě baví, ale to si robí srandu zo mě. De Gea, ten mě bavil poslední 5 let zpátky, ty vole. Ok. Pravej back, taky... Cože? Co jsi říkal? Že mě baví De Gea. Jo, chápu. To je prdelo. Jaký bavl Zinčeko ve finále? No, hele, pravý back. Já souhlasím s Liamem, že bych si taky vybral Cancela, ale realita je taková, že Cancelo toho pravýho backa hrál mínkrát, no prostě málo. Mm-hmm. Prakticky nehraje, tam hraje Walker pravýho backa, furt, že jo. Cancelo hraje zleva, 90%, ne? Jo, opravte mě, kdybych si spletl. No, ale stejně, i kdybych si měl vybrat Walker versus Van Bissaka, tak stejně beru Walkera, jako. OK. Takže tam jako na tom se nic nemění. Takže, hele, stoperská dvojice, tam bych byl asi taky pro City, a to hlavně kvůli tomu, že Varane zatím není prověřený Premier League. Mm-hmm. Možná za půl roku budu mluvit jinak, a myslím si, že toho je hodně vyrovnaný, ta stoperská dvojice. Ale na papíři určitě, podle mě, ale... No, na papíře určitě, no, ale on prostě i ten Stones se rozehrál, že jo. Takže když to tak dáš, tak jakoby Stones, Maguire plus minus podobný. A aby Varane dosáhl Diaše, tak by musel být nejlepší v Premier League, což nebude úplně easy. Víš, takže asi i tady si ty levý back je jasný, tam jako Lukáš nemá konkurenci, podle mě to momentálně nejlepší levý back na světě. Tam jako on je fakt král. Co se týče zálohy, tak si ty, tak záleží, kdo by tam hrál, tak jakože asi Kevin, Gundo a Rodri. Jo. A za United Bruno, Pogba, McTominay například. Mm-hmm. S tím, že Paja hrál často na křídle, no. Ale jako já osobně bych to nehrál jakoby asi no, hrál, no. Oni nemají vlastně útočníka, takže jo. To musíš povedat City, kámo. To musíš povedat City. Není o čem vůbec. Jako ono to je hlavně o tom, že já Bruna tolik neberu jako záložníka, no. Že on prostě se neřeší tolik, že kdyby, jako jasně je záložník, ale jako když si to srovnáš post po postu, tak tam nemáš jako velký rozdíl oproti těm hráčům. Takhle, já bych to řekl takhle. Kdybych to měl hodnotit post po postu, tak řeknu United. Ale jako celek funguje si ty mnohonásobně líp ta záloha. Post po postě by si dal United? Tak. No tak reálně, počkej, tak máš... Pogba versus Gundo? Versus Kevin. No, Pogba versus Gundo, abych si určitě vybral Pogbu, kámo. Jako stopro. Jako určitě, kámo. Hele, vím, že nehrál vždycky v United tak dobře, ale Pogba je prostě brutálně přehnaně kritizovaný za to, ty vole, že řeší, vole, účes a podobně. To fotbal, no. Kámo, Pogba, kdyby měl hlavu jako Gundogan, tak je 80% míň. No nemá, ale to je přesně to, protože lidi řeší hovna. Kdyby řešili jenom čistě ty výkony, tak jsou z Pogby úplně hotový, jenom by stačilo, aby vypadal jako Gundogan. Prostě normální, průměrný týpek, ničím zajímavý. Ale kvůli tomu, že on prostě vypadá tak extravagantně, tak je na něj mnohem větší pozornost, už když něco dojebe, tak prostě jsou z toho všichni hotový.
Já určitě bych si vybral Pogba. I to, jak hrál teďka na tom Euro, on je prostě totálně jinde ten borec. On je fakt výborný, to bylo prostě. OK. Tak jako já určitě bych si vybral Pogba all the way. Kevin Bruno, tam je to za mě vyrovnaný. Oba dva jsou prostě dokonalí, nejlepší záložníci Premier League na světě. Mm-hmm. A potom tam máš Rodri versus McTominay. Záleží jakoby... Hej, každý je úplně jiný, no, to je to hrozně složitý jako hodnotit. Overallovo prostě Rodri, je jednoznačně. FIFA rating, keď tam hodíš, tak prostě Rodri all the way. Hele, tímhle způsobem no. Asi, jo. Určitě, ano. Ale OK, tak Rodri, ale v ten moment to máš stejně hráčsky jako vyrovnaný a ani bych, no, asi jo, OK, tak v ten moment to máš jakoby stejně vyrovnaný, no. Ještě Donny, ne? Jo, tak ještě. Ale v čem si ty vyniká, tak je spíš i ta šířka, protože on uprostřed může hrát Foden, teďka tam může hrát Grealish a to je spíš ta síla City, že koho vyměníš v United? Nikoho. No jasné. Prostě nemáš koho vyměnit v té záležitosti. Marciala, máš tři hráči, kteří můžou hrát. Jediný, koho můžeš vyměnit, tak je Fred za McTominay. Jinak tam nikoho z nich vyměnit nemůžeš prostě. No. Mm-hmm. Takže City, ale kvůli spíš tý šířce kádru. Myslím si, že když dáš ty tři hráči, tak fakt od sebe jako nejsou reálně daleko výkonnostně. Jo. A co se týče útoku, tak tam naopak si zase myslím, že kvůli šířce kádru United. Že ta ofenzíva, co tam je, tak máš teďka fakt vpravo prostě Sancho v útoku, Greenwood s Cavaniem, jeden z nich, a vlevo Rashford s tím, že máš plus ještě Martiala na té lavici, když ho úplně nemusím. Mm-hmm. Tak tam si myslím, že United jsou jako dál v tom útoku, no. Ale takhle je to. Záloha vyrovnaná, útok o kousek lepší United a obrana s golmanem brutálně lepší City, no. Mm-hmm. OK, Dan, pojď ještě ty, to má zaujíma těž. Jo, já to zkusím nějak rychle, abychom o tom nemluvili tak dlouho. Já s většinou věcí souhlasím, co se tady řeklo. Ederson určitě v bráně, jsem rád, že teď dostal šanci v repreji a chytil se jí relativně. Napravo za mě určitě Walker, protože neznám jakoby z dlouhodobějšího hlediska jistější kvalitu na tom postu. Van Bissaka je takovej je mladší verze, má potenciál ještě se dopracovat jakoby do těch defenzivních kvalit, co má Walker. On je defenzivně taky hodně kvalitní, ale Walker je prostě definice defenzivního fullbacka. Mm-hmm. Na stoperech Diaz a za mě Laforte teda. Za mě těž. Já bohužel doufám, že se mýlím. Mně přijde, že jsem vždycky před sezónou v něčem, aspoň v jedné věci, strašně pesimistický. Ale já nevěřím udržitelnosti výkonu z toho. Máme to rovnako. Bohužel. Já jsem s tebou úplně zajedno v tajtom. Takže budeme ještě řešit Stonca, takže tam si to můžeme víc prebrat, ale OK, pojď dalej. Takže za mě Laporte, i když Maguire se o dost víc zlepšuje, mi přijde a má na to táhnout tu defenzivu United a Varaného počkám až na výkony v Premier League, jsem zvědavej. Vlevo jasně šo, bezkonkurenčně, určitě jeden z nejlepších levých backů na světě. Záloha Rodri, Kevin Bruno, nebál bych se to dát prostě na ty dva ofenzivní, Kevin může hrát jako i z hlouby. Takhle Bruno jenom, desítku. Jakoby spíš ale bych hodnotil, kdo to má podle tebe lepší, protože kdybych si měl vybrat, tak to samozřejmě dám taky takhle. Mm-hmm. To by dali asi všichni. Jo, kdo má jako lepší overall závodu. Jakože nedělat jako kombinovanou sestavu, ale... No. ale že prostě Bruno, Bruno versus Kevin, Gundo versus Pogba. Jo. Jako v mém ideálním scénáři by byl v City Rodri, Kevin a Grealish v záloze. Mm-hmm. To se ale nestane, podle mě. Já taky doufám. Takže kdyby to bylo v tomhle složení, tak určitě City, a i kdyby ne, tak taky City. Protože v aktuální formě Gunda a já jsem strašný zastánce Rodriho, takže Bruno má svý kvality, ale Pogba je nestabilní a McTominay se sice zlepšuje
má jakoby stabilnější výkony a vyrovnanější, ale na fotbalovost Rodryho to zdaleka nemá, podle mě. A co se útoku týče, tak asi tak United. Já United strašně závidím tu přímočarost. Já jsem strašně totiž alergický na to, když jde Sterling sám na bránu a dva metry za ním běží obránce. On to sekne. Ten obránce ho ještě ani nedoběhne a on už zasekává. Mezitímco jakoby ona to působí tak, že křídla v United jsou tvrdohlaví, nebo, a to je dobře, jako z toho dobrýho slova smyslu, prostě, že to neoverthinkují. Že prostě chtějí dát gol, čistě. A to je, a jako vychází to prostě ještě s tím, jakým to tam Bruno rozdává, takže za mě útok United. Já budem taky, že úplně nejrychlejší brankář jednoznačně, City, pravý back jednoznačně. Poviem fan Bisaka, stoper určite City, Varane ešte neoverený, ľavý bek určite Show, tam je to bezkonkurenčne. Záloha City, nehnevajte sa na mňa, Gundo je úplne niekde inde ako Pogba posledné 2 roky. Defenzívny záložník, jasný Rodri. Kevin Bruno, tam to je veľmi, veľmi, veľmi tesné, nepoviem koho preferujem, no a útok jasný United za mňa, ale kokos, keď príde k ten Kane, tak Pán Boh nás ochráňuje všetkých. Kokos. To musel ještě... No pojď. Ono, jenom já bych tomu dodal, že a ten poslední bod, co by měl být, tak je funkčnost celého týmu. A tam je City absolutně. A úplně jinde. Úplně. Ale to se nedá srovnávat. A chlapci? Funkčnost celého toho týmu. A teraz dajme ještě jednu. Solskjaer alebo Guardiola? A to je otázka. Trenér, no. Luky? Tak mám vůbec odpovídat. Ne, jako, ale Solskjaer, jakože musím mu dát kredit za to, že prostě United zvedl líp než kdokoliv jiný od Fergusona, takže jakoby jo, ale s Guardiolou to absolutně nemůže srovnávat, to je úplně nejsou. Ale nevrál. To je, jak kdyby si srovnával Aguera s Andersonem v lize mistrů. Chlapci, vy, Solskjaer nebo Guardiola? No, dlho uvažujete. Podle délky smlouvy, ne? Ne, já určitě Guardiola, ale na druhou stranu strašně oceňuju, jak Solskjaer ustál ten tlak, ale to byl takovej tlak, to jsem jako na trenéra ještě neviděl. Jako v United je to normální, že jakmile hned nejsou výsledky, tak, ale to není jen v United, ale v United mi to přijde jako o tolik viditelnější tím, jakou sílu mají anglický média a fakt chci ocenit to, jak to ustál a že na rozdíl od těch trenérů, co tam byli předtím, tak vidím nějakou koncepci, drží se nějakého stylu, který chce hrát a jako určitě jako to pro vás vypadá líp, než když jste si před rokem nebo roka půl zpátky mysleli. Mm-hmm. Určitě ano. Co mě by jenom zajímalo, ale jenom v rychlosti, že to je United a nejsme tady dneska United, tak co by mě jenom zajímalo, ty přestupy, které přišly, Varane a Sancho, hrozně by mě zajímalo, jestli si vybíral Solskjaer, nebo jestli to byla, no prostě jestli to byly jeho přestupy, nebo jestli přestupy vedení. A to mě fakt zajímalo, jsou věci, které se nikdy jako nedozvíme, protože no, to prostě vždycky upraví, ale to mě jenom zajímalo, no. Protože jestli to vybíral on sám a on sám konkrétně tyhle dva hráče chtěl a tlačil na ně, tak velký shoutout. Souhlasím. Pojďme ale už tomu City, už dost konkurencie, dost Premier League z vášho pohledu. Prichádza teda Grealish, dostaneme se k tej ceně, mám to jakože jeden celý bod o Grealishovi, ale pojďme se pobavit skôr teraz o tých veciach, čo sa od něho očakáva, o tej kvalitě a podobně. Liam, začnem tebou. Čo hovoríš na jeho príchod, ale fakt čisto z pohľadu tej kvality tohto hráča, čo priniesie do týmu. Já si myslím, že ohledně kvality asi jako nemusí být jako řeč, ani protože Grealish ukazuje poslední dva roky, že jako on je vysloveně top hráč, on je skvělý hráč i na Euru. On sice nehrál základ, ale vždycky, když se objevil na hřišti, tak jako byl nejlepší hráč Anglie, jo, jako to jako Grealish jako po herní stránce já vůbec jako nemám co vytknout.
naopak jako on ještě vyniká ve věcech, které nám jako častokrát jako hodně chyběly, protože my máme takový ty situace někdy, že naši hráči častokrát hodně si navzájem přenechávají zodpovědnost a nejsou schopní to vzít na sebe a udělat něco sami, jo, většinou, jo. Takže tady to je u Grealishe super, že on je po individuální stránce naprosto úžasný. A po herní stránce já nemám proti Grealishovi absolutně nic, jo. Samozřejmě ta cena ta absolutně neodpovídá jeho hodnotě, ale tak to je bohužel takový je bohužel trh a vzhledem k tomu, že Grealish je Angličan, tak asi to pod 100 milionů nejde zjevně, no, nebo nevím. K tomu se ještě dostaneme. Šlo. Dan, ty a Grealish, pozdává se ti to jako hrácká posila nová, že kvalitou? Když opomenem ty podmínky toho přestupu, tak z každého jediného hlediska je to úžasný přestup. Mm. Úžasný. On je, dokáže zahrát na top úrovni v záloze, na křídle, má po 26 let, což je nějaká ta koncepce, který se rád držím, nebo jsem rád, když se toho City drží. Takže pořád má x let top kariéry před sebou. Jak říkal Liam, tak je to ten hráč, který dokáže vzít, když se dlouho nic neděje, dokáže to vzít na sebe, něco vymyslet, obejít hráče, být ten aktivní. A to nám v minulý sezóně scházelo. Ve finále Ligy mistrů to bylo jasně vidět. A byl bych tady fakt dlouho, kdybych měl vyjmenovávat, v čem všem může být Grealish pro nás přínosný jako hráč. Ale ta cena je prostě moc. No. Mm-hmm. Až moc. Já bych si v životě neřekl, že hráč z Aston Villa bude přestupovat za takovýhle peníze prostě. Mm-hmm. A to si prostě můžeš říct jakoby o komkoliv, ale pořád je to Aston Villa, pořád je to City. Ten Grealish má, ano, jak říkal, je má dvě sezony na úplným topu, je to top hráč, chtěl by ho každý tým a hrál by tam okamžitě základ, ale ve finále čekal jsem, že dal by za něj 60 a i když je to úplná kravina, tak těch 20 za to, že to je Angličan a že má prostě ten hype. Mm-hmm, mm-hmm. Taková ta typická přirážka, co se děje, když přestupuje Angličan mezi dvěma týmy v Premier League. Mm-hmm. Je to kravina, ale rozumím tomu, takže 80 milionů a střílel bych tady Rachejtla na zahradě. Mm-hmm. Ale 100 milionů a ještě liber, takže to bude kolik? 120. 115? 117, nebo 120. Tak to OK, stále smerujeme k tej cene, dostaneme sa k tomu. Luky, čo ty a Grealish ako hráč, že páči sa ti, pozdáva sa ti, má kvalitu na to hrať v City, viem, blbá otázka, ale... Určite zajímavý hráč, typologicky odlišnej od spousty třeba anglických ofenzivních hráčů, který byli na Euro. Líbí se mi ten styl, jakým hraje, je zajímavý, je šikovný. Nemyslím si, že to hráč, který City potřebujou. To mám další už otázku. Už vůbec ne za takovouhle raketu v momentě, kdy tam máš Fodena, který je za mě podobnej, i když jsou jiný, ale za mě je podobnej a v momentě, kdyby přišel Kane, tak jeden z nich musí sedět. A což by bylo za mě jako bullshit, kdyby seděl Foden, který je za mě úplný král, a na druhou stranu koupit hráče za 100 mega a dát ho na lávku je druhá věc. Ale vysoce kvalitní hráč a už jenom to, že s Fodenem může vůbec soupeřit o tu pozici v základní sestavě, znamená, že je úplný bůh. No a jediný, co s ním mám problém, za ty peníze, co je, nedostatečně produktivní. Mm-hmm. Od hráče za 100 milionů očekával bych mnohonásobně vyšší produktivitu, jak v gólech, tak v asistencích. Madison, který nemá hype, tak na tom i tuhle sezónu, která se říká, že byla špatná, tak byl na tom líp. No. Já bych chtěl ještě zareagovat rychle, než se zeptáš, Vilko. Mm-hmm. Já si vůbec nemyslím, že kdyby přišel Kane, tak Foden musí sedět. Za prvý je tu šance, že by začal hrát zprava, to je za prvý, okay. Ale pak je tu důležitější faktor a to, že jestli přijde Kane, tak dost pravděpodobně odejde Gabriel Jesus a Bernardo Silva. Dost pravděpodobně. To znamená, že i kdy,
Ano, ale poslouchej. To by znamenalo, že na jeden, i kdyby Foden se třeba nevešel do základní sestavy a byl, útok by byl Grealish, Kane, Mahrez a záloha Rodri, Kevin, Gundo, tak tam jsou hned čtyři posty, kde Foden může být první náhradník. Tam je tolik jakoby herního času. A s množstvím vytížením jakoby, a s počtem zápasů, co my máme, je tohle podle mě irrelevantní, jakoby, že nebo jakoby, že by ho posadil, podle mě. Jako nemyslím si, že by prostě seděl, že by nehrál, že by odehrál 20 zápasů. To je samozřejmě otázka je spokojenost těch hráčů skôr. Právě, ale za mě v první řadě Grealish není lepší než Foden prostě. To je otázka teda na vás, chlapci. Je Grealish lepší jako Foden? Pro mě osobně v žádném případě, za mě je Foden totálně rozdílový hráč, který je naopak na svůj věk ještě produktivní, je mnohem mladší. A odehrál, nevím, jestli to odehrál méně v té minulý sezóně, už on hrál taky hodně. Ale já, kdybych si měl vybrat, tak si all the way beru Foudna. Já se těž přikládám tejto myšlienke, že Foden je za mě lepší hráč jako Grealish. A i ten potenciál ještě i do budoucna, že já ve Foudnovi vidím, že on klidně může být takovej Bruno, ale klidně ještě lepší. Jakože, protože on má brutální produktivitu a už teďka je skoro... Nevím, jako ještě není asi úplně na jeho úrovni, ale není od něj vůbec daleko. Kdyby hrál na té stejné pozici, co hraje Bruno, a celý se točil okolo něj, tak kámo, Foden, to je prostě hráč na zlatý míč jednou. Já se těž pikám této myšlenky, že za mě je Foden viac jako Grealish. Takže asi toľko, chlapci, ale vy sa môžete tomu vyjadriť, že Foden alebo Grealish, nepozerajte na to, že Fodena máte možno radšej, pretože je to odchovanec, ale čisto po tej kvalitatívnej stránke, že keby si máte vybrať, poviem to, na to ľavé krídlo, kde Grealish možno bude hrať, buď jedného alebo druhého, koho si tam vyberiete? Liam, poď ty. Já si hlavně nemyslím, že ten rozdíl kvalitativní mezi Fodenem a Grealishem je jako tak markantní, jo. Oba dva jsou podle mě extra top. Foden je produktivnější, je mladší a může být daleko lepší hráč do budoucna, jo. Grealishovi je 25. Za chvíli 26 bude mít o měsíc. 26 za chvilku, jo, takže vlastně dejme tomu, že jako může být top dalších, já nevím, 5, max třeba 6 let, no, zatímco Foden může být top klidně dalších 10 let, jo, takže samozřejmě v tady to má Foden výhodu. Ale zase, když se potom nebudeme dívat jenom na takový ty klasický statistiky, jako jsou góly a asistence, a podíváme se na to víc podrobně, jako jsou driblinky, jako jsou, kdo dokáže dostat ten balon do 16, kdo dokáže víc balonů vybojovat, kdo dokáže vytvořit víc šancí, tak v tady tom je momentálně Grealish prostě lepší a komplexnější hráč. Foden je extrémně mladý ještě, jo, je mu 21, má ještě celou kariéru, pořád má celou kariéru před sebou. Někdy je na něm opravdu vidět, že je ještě jako hodně takovej, když to řeknu, nevyzrále, jo, že opravdu jako někdy třeba není tam, kde by měl být, jo, že jako ještě je hodně roztěkaný v tady tom, zatímco Grealish je momentálně na tom topu a v současné chvíli si myslím, že Grealish, když to budeme brát z nějaký komplexnější pohled, tak si myslím, že Grealish je momentálně kvalitnější hráč než Foden, ale samozřejmě za dalších 5 let bude Foden úplně jinde než Grealish. Já len potvrdím ten názor, respektive to je fakt, že čísla Grealisha jsou úplně famózne, čo sa týka progresívnych prihrávok, to znamená prihrávok vpred, áno, že dopredu s nejakou dĺžkou 10 metrov, Grealish percentil 99, to znamená, že lepšie 1%, ale je proste v absolútnom tope. Čo sa týka vytvorení streleckých šancí, lepšie iba Messi. Čo sa týka potom progresívneho vyvážania lopty, to znamená, že chytíš loptu a behá z ňou dopredu. Opäť, lepší len Messi. Tieto čísla potvrdzujú, že Grealish je fakt famózny futbalista. Ale stále tá otázka, Dan, ty jednak si chcel doplniť a jednak tá otázka na teba, že či radšej by si dal Fodena alebo Grealisha, keby si si mal vybrať fakt jedno meno. Já teda ještě navážu, co jsem chtěl říct, a to je to, že Liam mi určitě dá za pravdu a to myslím si, že to, co tady říkal, tím vlastně chtěl říct, že když opominem Kevina, kdo bude mít větší vliv na hru Manchesteru City, jestli Foden nebo Grealish, a to je za mě bezkonkurenčně Grealish. S těma všema
statistikama, co jsme tady říkali, s tím, jak právě dokáže být přímočarej a dokáže právě, podle mě on je ten hráč, který dokáže mít ten efekt, co měl u vás Bruno, co dokáže chtít, co dokáže jakoby vzbudit ten chtíč těch útočníků potom dávat góly, ale čistě jenom góly. Je pravda, že Fodenův talent je nevyměřitelný a může tady být x let, může být na úplným topu za 3-4 roky nejlepší hráč světa. Může se stát. Ale v této situaci má Grealish určitě větší šanci na to udělat rozdíl ve hře Manchester City. S tím, že si k tomu přičtem, že Kevin už to nebude muset všechno táhnout jakoby sám na sebe, tu veškerou kreativitu, vymýšlení všech šancí, tak konečně, já bych si teda přál, aby hráli spolu v záloze, uvidíme, ale za mě, jak si řekl jedno jméno, za mě Grealish, a i když je mi to strašně přes srst, teda proti srsti, posadit Foden, já bych ho tam klidně nadspal na to pravý, mě to jedno, aby hrál, tak Grealish. Dobre, dokončil si myšlienku. Chlapci, obrovská vec. Messi končí v Barcelone. Ofiko, vyjadrenie klubu. Teraz mi to píplo na Instagrame. Hovno. A teraz. Vážne. To si ďaláš prdel. Je vám to ľúto? Spíšou už lidi. Je vám to ľúto, že ste nepodpísali Messiho a zobrali ste Grealisha? Cože? No počkat, a on už jako někam jde, nebo co? Ne. Končil v Barcelonu. Končil v Barcelonu. Čtu tu zprávu, je to kvůli ekonomickým věcem. Takže ho pravděpodobně a teraz, chlapci, čo? A teraz čo? Takže je jako volný hráč momentálně. Tyva, já bych do něj šel okamžitě, ty si je zadarmo, kámo, berte ho. Čau, Harry, bez trofeje do konce kariéry. Ahoj, Leo. Cože, to není možný, Di Fabrizio? Kámo, končí, normálně, oficiálne vyjadrenie, Messi končí v Barse. Do hele, čtu tady zprávu, že Messi byl šťastný s nabídkou té smlouvy, kterou dostal od Barcelony, ale že tam byl nějaký problém s La Ligou právě kvůli financím, že ho prostě nemohli podepsat. Jo. A ani nemůžou, no. Lebo mají prostě finanční situaci zle. Ha. No, takže chlapci... No tak jediná, tak je, jako cesta je jako jasná, prostě za Guardiolou, jako za Pepčou, jako jiná cesta prostě ne. Pro Messiho není momentálně. Tady se to formuje, to všechno začíná, jo, no to vypadalo, že vy jste mi nevěřili, ten útok, Messi, Ronaldo v Paříži spolu, přichází, je to na cestě, Messi bude jako první, ne. Ronaldo se pohádá s Allegrim a bude druhý. To tam dneska dojde do tý Paříže. No, no ale ne, teda ale chlapci, kam, akože yes. Viem, že máme Grealisha rozpracovaného. Ale počkaj, ja som z toho úplne... Ja som tiež z toho mimo. Myslíte si, že Messi je stále aktuálny do City? Alebo že nejako tým pádom padne Kane? A když ne do City, tak kam? No do Paříže reálne. No. Do Paríža. Prdel, tam, to je... No jediná City kvôli Guardiolovi a jenom Paříž, ako nic iného jako není. Ale Paříž má strašný wage overload po tom, co prostě podepsali těch jakoby zdarma hráčů. Ale stále může odjít z Mbappé. Nebude taková sranda. No to by bylo jako jediná možnost. Neodejde, Mbappé určitě neodejde. Ale nebo určitě do Realu a on nikam jinam chtít nebude. To je prostě nesmysl. Real nemá peníze, že jo. No ale já jsem ještě ti no, pojď. Jenom rychle. Já jsem čet asi 2 hodiny před podcastem nějakou informaci, že La Lize schválil nějakou půjčku a bude dotovat všechny kluby v soutěži, aby jakoby zabránili úpadku té soutěže, aby mohli jakoby... Nevím, jak moc důvěryhodný to bylo. Ale jakoby čet jsem, jakoby, že s tím mapem by to nemuselo být až tak nereálný. Že La Liga do toho jakoby tlačí do všech peníze, ale tohle, co se teď stalo s Messim, kámo, jako to trochu vyvrací. Úplný výbuch internetu, neskutočná vec, ale viem, že je to akože všeobecne veľká vec vo futbale, ale poďme sa pobaviť teda už, keď je to fakt o Fico reálna správa, že no, to, že by ste ho chceli v City, to je asi jasné, ale je tam šanca podľa vás, že ho podpíšete? Liam, poď ty.
Já teď jako vůbec netuším, protože... No právě, že to je úplně... Ty na mě vypálíš Messiho prostě out of nowhere, tyjo, to je jak přestup Ince do Aston Villa tady to vůbec, jako netušíš, odkud to přišlo tady to. No ale jako teoreticky, jako já bych chápal ten přestup do City z důvodu toho, že tam je Guardiola a podle mě Messi bude chtít se znovu asi shledat s Guardiolou, takže bych to pochopil. Ale zase, jako kam ho nacpeme no, potom, jako, utoku, jako na to pravý křídlo. A nepřišel by Kane, ušetřili by se prachy za Kanea. Ale zas... Takže by teda bylo levý křídlo Grealish nebo Foden nebo Sterling, pravý křídlo Mahrez nebo Sterling nebo Messi. Foden a na hrotu by byl Jesus nebo Messi. Krovno a proč Jesus nebo Messi, prostě Messi, vole. Prostě Messi. Ne, já... Messi by byl čistý cover, že jo? Messi by byl cover. Jsem vyjmenoval jenom cover, ježišmarjane. Ježiši Kriste, okej. Jako myslíš si, že Messi odehraje 50 zápasů za sezónu? Jo, s jeho stylem. Na ferovku, jo? Jo, s jeho stylem. Jo. Kamo... Já si nemyslím upřímně. Kolik je Messi mu let teď momentálně? On neběhá v těch zápasech, on běhá jen když má míč a to je prostě málo. Přesně, on během zápasu ti čtyřma akcema rozhodne zápas a ve zbytku chodí. On může těch zápasů kudy odehrá 80. Já si taky myslím takhle. Jako tak Premier League asi bude jiná s tím, že to bude tvrdší a... No právě no. Pravděpodobně může přijít nějaký zranění nebo tak. Ale... Hej, já teď jako vnímám tak napůl, pro mě je to jakoby strašné na to. A teď si ještě vím, kolik by měl jako plat. No tak samozřejmě, kolik by jako dostával. Nějaký bonus tam bude, plus velký plat, ale stále bavíme se o Kaneovi, za kterého se reálně by muselo dát nějakých 150 nebo 170 milionů. Zarátajme do toho marketing, Kane ho nemá, Messi ho má, prostě City by šlo brutálně hore po marketingové stránke. Asi bude lacnější ten Messi jako Kane. No to určitě jo. Určitě, no to určitě jo. Co když ukončí kariéru? Co když prostě vyhrál Kopu Ameriku a řekne si, no dobrý, tak co tady bude dělat? Ale neukončí kariéru. No jako jenom co já jsem chtěl říct, tak včera přidával Di Maria fotku. Já jsem tomu teda nedával moc velkou důležitost, ale včera přidával Di Maria fotku, že je Messi na dovolený s dalšíma hráčima Paříže. Byl tam Di Maria, Paredes, Verratti, a někdo tam byl, nevím, kdo byl ten poslední. Di Maria a Paredes jsou Argentíčani. No to je jedno, ale hrajou za Paříž, jo. A byl tam Verratti a ještě někdo. A taky to nebyl Argentinec. Ale někdo z Paříže, teďka nevím, kdo to byl. OK. Já jsem viděl, že byl se Suárezem. Jo, ale to bylo, ale to bylo předtím. On má dvě dovolenky, no. Dan? Ty a Messi, myslíš, že je to reálné, alebo ne? Jo, Neymar byl ten poslední, no to jsem zapomněl. Nevím. Jako, pořád jsme jako nejreálnější a nejpravděpodobnější, jako kdyby se skoukl někam na sáskovku, tak máme nejmenší kurz, jo, ale určitě. Pořád ten plat. To s tím, že Guardiola o tom nemohl tušit, podle mě. A teď jako si řekne, jako aha, Messi je zadarmo, takže já musím překopat všechno. Kámo, ale je to Messi. To není prostě ano. Někdo. Já s tebou úplně souhlasím, ale nebude to taková prdel. No, akože platovo finálně, nebude to prdel, jasně, že to nebude prdel, ale vravím, hovorí sa reálne o tom, že má prísť Harry Kane, boli tam tie ponuky, bla bla bla, a za mňa je Messi ekonomicky výhodnejší ako Kane. To znamená, že pre City by logicky nemal byť problém podpísať Messiho. Hej, myslíš, že je výhodnejší než Kane? Určite, kámo. Přepočtu, kolik bere za rok? Kámo, ale to je úplne jedno, on ti veme, ale on ti... Ale zase kolik ti Messi vydelá. Kane ti nezarobí, Kane ti akože úprimne nezarobí ani hovno, keď to mám tak povedať. Jo, jasně, já vím, ale jakoby čistě z nákladového hlediska a na to se kouká finanční fair play. A jako hlavně já bych se bál, že to absolutně rozesere platovou situaci v City, protože vemte si to, že tam jsou hráči jako Sterling, De Bruyne a teď přijde Messi, který bude brát třeba 500 tisíc týdně, tyjo, a ty kluci budou chtít taky víc, jo, automaticky, já, jo, takže... No, tak víc, no ještě víc. Jo. Ale my to takže máme já bych se hrozně bál. Přesně, my to máme tak super nastavený. Já, no tohle by to
Jako není to jednoduchý. Ale tak tohle už se vědělo, když se spekulovalo tehdy. Ale na druhé straně si berte, že Messi bol aj v Barcelone a tiež mal suverénne najväčší plat, proste všetci vedia, že je to Messi. Ako aj tí hráči majú nejaký rozum, viete, že proste nemajú na neho. Takže... Ale to by musel odejít hráč. Jasně, ale zase si musí vzít, že on v té Barceloně v podstatě vyrůstal, byl tam celou kariéru, takže přirozeně měl největší plat, zatímco do City by přišel do úplně jiný země, do úplně jiný ligy, do úplně jiného týmu a hned by měl být nejlepší placený je hráč gold, v historii prostě. Anglické ligy. Je to prostě Messi, kámo. Je to gold. Je to gold. Kámo, já bych do toho asi... Really? Fakt? Já nevím, já bych se hrozně bál následků, ale extrémně, jako po sportovní stránce, kdybych se měl zajímat jenom o sportovní stránku, jako jdi do toho prostě, jako co může být víc než Messi, jo, ale jako já bych se hrozně bál jako toho backlashe, který by přišel potom. Když jsem povedal, jako, že by som se bál, jakože City, že dajte jim titul, keď je tam Grealish a Kane, tak len keby přišel Messi a ne Grealish by nepřišel, tak by som sa vás, tak vám dajte rovnou titul. Kámo, a ještě s tým Grealishom, to je taký support prostě. To chceš, kokos. Grealish, KD, Messi, kokos. Na hrotě může být kámo, aj Balotelli a dal by 80. Kokos. Kámo, vem si, jaký čísla měl s tím kádrem, který má momentálně v Barceloně. A jak by to vypadalo v tom, ty vole, to by bylo šílený. No. Jako já doufám, že ne. Já se za to modlím. Radši berke toho Kejna, kurva, jak toho Messiho. No, to je kámo úplně jedno, kdo z nich tam přestoupí. Jakože to prostě, ať už tam přestoupí kdokoliv, tak to vyhrá, tak vyhrá u ligu suverénně, že jo. Ale já osobně bych asi chtěl, aby radši šel do City Messi než Kane. Protože podle mě je úplně jedno, kdo tam půjde a stejně, tak oni tu ligu stejně vyhrajou, to je úplně jedno. Se mi páči, jak jsi rezignoval. s Kanem o 17, jo, tam to je jedno. Ale asi Messi, počítám, že tam bude kratší dobu, takže kvůli tomu asi, aby tam šel ten Messi radši, když už. Ale samozřejmě ani jeden tam nesmí. Prostě Kane zůstane v Tottenhamu a Messi podepíše v United. Oni v tom Španělsku toho Bartomea upálej, ty vole. No. Jo, no. Takže... Kámo, ale víš, co je nejvíc crazy, že on teďka vlastně odejde. Nejenom, že minulý rok ho mohli prodat, zpeněžit ho. Za stovku. Jo, a nemuseli mu platit ten přestupový bonus, protože by nedodržel smlouvu, ale oni nejenom, že za ní nedostanou peníze, už ho nebudou mít, ale ještě mu musí zaplatit 100 mega, že jo? A tak podle mě toho se zriekol. Respektive mu to už vyplatit, lebo jemu kontrakt skončil, je volný hráč, takže on tu smlouvu dokončil. No jasný, jako jo, ale můžou furt k němu mít dluhy, to, že je volný, neznamená, to určitě dluhy tam můžu být. A nehovoriac celkovo tej situácii v Barcelone, ale akože kašlíme na tú Barcelonu, určite hodíme s Honzom podcast, čím skôr, aby sme to dali. Prej, zavolím mu, dáme to ešte dneska. Ale City Extra, breaking, Man City will not be joining the race to sign Lionel Messi, the player is not in their plans. Teraz to vyšlo? Time Sport. Je to škoda podľa vás, alebo nie? Za mňa obrovská. Nechcieť podpísať Messiho je za mňa úlet. Jako mne by sa splnil sen. Ako ja byť fanu... Ako poviem scenár, keby Messi podpíše United, tak sa doma asi rozplačem. No ja taky, určite. Seriózne. Jako Messi je to meno, ktorý když slyšíš, tak nekoukáš akoby na žiadny následky. Na nič. Proste jdeš. Proste jdeš. Proste goat. Liam, ty si taký bol, že váhavý, že fakt nie. Já říkám, já bych jako po sportovní stránce, jako i marketing, všechno prostě Messi jako all the way, ty vole, ten borec by zbořil internet, jo, a vemte si, že nejdražší práva v Evropě jsou v Anglii. Takže tuplem, kdyby tam přišel Messi, tak ty práva vyletí raketovi a City vydělá na Messi hrozný ranec, ale já bych se hrozně bál, že se něco pokazí v tom týmu kvůli tomu, jako no, já nevím, já... Pokud, kdyby přišel, asi jako budu mít radost z toho, jako docela. Asi, no. Jako... Liam, chtěl mít doma. Prej, co se dá dělat, no. Bych přijel, ty vole, za tím Liamem, ne, prej. Liam, koupil jsem ti nový bávo, alo. Jo, asi budu mít radost. Asi jako budu mít radost, no.
Ale nevím, pořád v hlavě budu mít nějaký to, že by to mohlo být velký špatný, no jako. Fú, tak já nikdy. Já nikdy. Ole, keď to počúvaš, ber Messiho. Ber Messiho. Messi. Kokos. Tak toto je úplne. Až mi to narušilo celú tú linajku toho. To, už sa mi nechce baviť ani o tom Grealishovi. Takže kdyby Messi šel do United, tak mu Guardiola podle mě flusno na kopačky nebo něco. Kokos, ale čo by bolo s Lingardom, viete, kokos, keby prišiel Messi? Myslíte, že by hral stále za hrát? Pade na pade. Pade si taky myslím, no. Na pravom krídle, ne? Nebo Messi na hostování do West Hamu. No. Dobre, ale poďme k tomu Grealishovi, pretože tam mám tie veľké veci prichystané, no tak kašlíme na toho Messiho, snáď do City nepôjde a nepôjde, no. Teraz ma ale zaujíma, Liam, to bola tá otázka, ktorú som si chcel opýtať predtým, keď vlastne vybuchol ten Messi, že potrebovali ste Grealisha ako hráča, pretože ja keď sa pozriem na ten tým Manchester City, tak poviem si, OK, naľavo máme, dáme tomu Sterlinga, Fodena, napravo máme Mahreza, Ferana, teoreticky Bernarda, teoreticky Jezusa, ktorý tiež hraje z krídla, aj keď Aguero bol out. Potrebovali ste ho vyslovene do týmu? Ja som měl úplne pripravený, co ti řeknu, a teď jak sme řešili toho Messiho, tak mám úplný v okno. Ale co se týče, jako, já si nemyslím, že ho City vysloveně potřebovalo, že by jako to hořelo a musíme mít Grealishe. Já si spíš jenom myslím, že ne, že ho vysloveně potřebovalo, ale ten hráč nás určitě někam posune, protože za prvý, když se podíváme na ofenzívu City, tak samozřejmě ty jména jsou obrovský, jo, a není to post, který by hořel, jo, máme tam Kevina, Gündogana, Mahreze, Fodena, Ferrana, Sterlinga. Ale když se na to podíváme, tak Bernardo zřejmě odchází, jo, takže místo se uvolňuje. Do toho tam máš Kevina, který mu je kolem 30, Gündogana, který mu je přes 30, Mahreze, který mu je kolem 30, jo. Sterling, ten má jako, ten někdy jo, někdy ne, jo. U něj to je spíš jako, jak se vyspí, tak bude hrát. A pak tam jako jediný, jako, na kterýho jako můžeš být jako zvědavý jako víc, tak je ten Foden, no, jako já si myslím, že Grealish, jelikož přichází v ideálním věku a dalších 5 let může být support, pro právě třeba pro Kevina, jak říkal Dani, abych si hrozně přál, aby hrál s Kevinem ve středu hřiště. Navíc víme, že to, navíc se hodně mluvilo o tom, že hráči City tak nějak trošku ztrácejí motivaci už, jo, protože 3x titul jako v lize za poslední 4 roky, jo, vyhrálo se, v té Anglii se prakticky vyhrálo všechno, co se vyhrát mohlo, něco se vyhrálo mnohonásobně. Takže se častokrát mluvilo i o tom, že jako City ztrácí motivaci a do toho přijde Grealish, který nikdy prakticky nic nevyhrál v kariéře, když nebudeme brát druhou ligu jako velkou trofej. Tak jako je to hráč v ideálním věku, který dalších 5-6 let bude top a ještě k tomu je hladovej po úspěchu a může ten tým podle mě někam posunout. Takže jestli ho si ty potřebovalo, nepotřebovalo, ale rozhodně ten tým někam posune. Velmi zajímavý pohled, já s tím úplně souhlasím, že za mě ho těž City jakože vysloveně nepotřebovalo, ale ten tým půjde nahoru, prostě. Či už sa bavíme o tom, že Grealish bude v niektorom zápase sedieť na lavičke, viem, vyznie to akože vtipne, ale určite bude aj taký zápas, tak videli sme v Anglicku. On proste príde a on je game changer. On ti zmení celý priebeh zápasu, takže úplne mám podobný názor. A práve tá otázka, bavili ste sa, Dan, ty si to už načrtol, že ty dúfaš, že bude hrať v strede zálohy. Ja si to popravde nemyslím. Neverím, že Guardiola vyrukuje zo zálohou Rodri, Kevin, to je tak vždycky. Kevin Grealish. To je vždycky, doufám, ale nemyslím si to. To je z Guardiola. No, asi takto, že kde bude jeho miesto v týme? Levý křídlo, jasne. OK. A poďme trošku ďalej. Foden bude kde? Jestli nepřijde Kane, tak falešná devítka možná. OK. Sterling? No, to je spíš otázka. A pôžem pokračovať. Mahrez, Ferran, Jezus. Tak... Viem, nájdeme... Bernardo. Je to proste... Bernarda berme asi, že odchádza. Bernardo odejde. OK, tak máme túto, myslím, že 6. Ja viem, rotácia, COVID, stále nejaká sezóna, môžeme to tak brať, pretože dlhý ročník, euro a podobne, ale dokážeš
týchto 6 veľkých mien, pretože to fakt je to 6 veľkých mien, všetci sú proste vo svojom prime, alebo tesne pred ním, alebo stále v produktívnom veku. My tam nemáke tam proste 35-ročného Cavaniho, ktorý sa očakáva, že bude oddychovať. Máke tam seriózne 6 mladých top prime hráčov. Je možné udržať túto šesticu šťastnú a spokojnú? Ešte bych neopomenul Torrese, ktorý sa ukázal na EU. Samozrejme. A očakáva sa, že by mal dostávať víc šancí. No, ale ako? No, to je v prdeli, no. Krásna, úplne, a to je přesná definice momentální situace. A preto tá moja otázka, že potrebovali ste ho? No, Dane. Asi ne. Jako nepotřebovali, ale pořád přenese do toho týmu jakoby hodně prostě. Já souhlasím. Impact. Bude to strašný okysličení, ale máš pravdu, že to bude prostě nechutný přetlak, ale přetlak byl v City vždycky. No. Ale toto je vysloveně prostě přetlak hvězdných hráčů. Kůže vysloveně. Tak Mahrez... Jakoby, alebo tak sa opýtam, hviezdný, myslíš si, že odíde ešte niekto iný ako Bernardo? Záleží na příchodech. Jako Jesus je asi hodne pravdepodobný pakli, že príde Kane. No potom sa ešte ani o tom sa poďme baviť, že ešte keď príde Kane, čo to tam bude vpredu, ale bavme sa, že nepríde, že očakávaš iný odchod ako Bernardo? Ne. V útoku ne. OK. Luky, ako vidíš ty situáciu vpredu s Grealishom? Pretože asi nikto zná, ako všetci si to asi prajú, aby hral Grealish v strede, ale nikto tomu asi veľmi neverí. Neviem, ako to máš ty, kde vidíš Grealisha. To je jak s kancelem napravo, to je úplne stejné. Mm. Mm-hmm. Ja som vlastne, dobrý popis. Mně se líbil ten popis Liema u Grealisha, jenom se k tomu trošku vrátim, kde vlastne vysvetloval okysličení toho kádru. Určitě. A to, že je hladovej, nemá vyhraný trofeje a s tím hodně, hodně souhlasím. Takovej Jota prostě v Liverpoole, no. Přesně tak, prostě takovej úplně nový hráč, jenom stál třikrát tolik. Jo. No. ale ne, jakože bude určitě zajímavý. Já ještě není to úplně k tomu, na co jsi ptal, ale ještě k tomu Grealishovi. Já s ním mám jako trochu problém v tom, já mám furt problém s tou produktivitou, protože kdyby hrál uprostřed hřiště, tak mi to tolik nevadí. A třeba od Kevina se taky nečekají góly. Čeká se, že je bude vytvářet. Ale jsme se třeba bavili o tom, že Grealish by měl ty šance vytvářet. Ale kdo tam ty góly teda bude dávat? Protože tam vlastně ti mizí to gólový křídlo a góly teda by ti dával vlastně jenom útočník, který ani pravděpodobně nebude útočník, ale bude to nějaký záložník. Dejme tomu Foden v té nejlepší možné variantě. Mm-hmm. A potom vpravo Mahrez. To kolko jí dá Mahrez? Dá jich maximálně za mě 11 Premier League, 12. To je také to číslo. Víš, 20 jich podle mě prostě nedá. Nedá, to ani za mě. Nevím, jak to vidí chlapci. Foden má potenciál. Mahrez 20 ale... gólový? Je to reálné? Premier League? Ne. Moment, jenom otázka. Kam vlastně počítáte jako všichni ze Sterlingem? Lavička, vůbec, jako kdy? Sterling na lavičce. To je úplně jako jednoznačný lavičce. Vy to někdo vidíte jinak? Já třeba počítám se Sterlingem jako jasná lavička. Nebo ne, jako že by nehrál vůbec, ale nepočítám, že ty nejtěžší zápasy bude hrát. Já čekám vpravo Grealish, vpravo Mahrez. Já to čekám těž, ale osobně by som preferoval Sterlinga na pravé straně. Čiže Grealish, Foden, Sterling. Kámo, mně se nelíbí, jak hraje Sterling. Mně se na tom Euro byl produktivní, ale stejně se mi tam herně nelíbil prostě. Byl prostě vychvalovaný, protože dal důležitý gol, nebo byl produktivní a tak, ale herně se mi tam vůbec nelíbil. A neřeším to simulování a tak, to mě nezajímá. Ale ani herně se mi tam fakt moc nelíbil. Mně přišlo, že dal gola, ale jinak prostě ztrácel míče a nelíbil se mi herně, no. Ale zase jako musíme si říct, že Sterling je druhej nejlepší placený hráč v týmu a je to momentálně jeden z nejhodnotnějších Angličanů. On prostě nemůže dlouhodobě sedět. Ale jako Segedně může ani Grealish, který přichází za 120. Právě no, takže jako proto já jsem, jak říkal Dan s tím, jako že by viděl Grealishe ve středu,
tak si myslím, že tady to by hodně vyřešilo právě tu situaci jako na křídlo. Souhlasím, to je ideální scénář asi pro každého, ale otázka je ta realita pod Guardiolou. No jako ve chvíli, kdyby Grealish opravdu jako byl, jako musel hrát levý křídlo, protože Guardiola by prostě nedal jinak a Grealish by hrál levý křídlo, tak pro Sterlinga neexistuje jiný místo než na pravým a hold by se musel jako tak nějak odstřelit Mahrez. A to je právě to, co jsem vravil, že je tam XY hráčov, všetko world class hráči, či už Sterling má formu alebo nemá formu, je to jedno, ale někdo prostě musí z kola von, ak je Grealish kríž. Mahrez má nejhorší pozici z těch všech hráčů. Pokud právě no, jako vem si to, že Sterling je Angličan, je mu 26 let, ten prostě bude hrát podle mě za každý situace, zvlášť pod Guardiolou. Mahrezovi je jako 30, je nejmíň, jo, já nejsem klubu, úplně... Jakoby. No právě, já nejsem úplně fanoušek 30-letých křídelníků, i když samozřejmě Mahrez je takovej ten typ, který může být top i po 30, jo, že to není úplně takový to rychlostní křídlo, ale já si myslím, že jako pokud opravdu to někdo jakože, jako odsere, tak to bude Mahrez. Mm. Jako myslím si, že to bude Mahrez, protože pokud bude hrát Grealish levý křídlo, tak Sterling bude hrát pravý, podle mě. Jo, nebo Foden, ale podle mě to odsede Mahrez. Já souhlasím, protože to by byly už obě křídla by vlastně hrály stejný styl, jak Mahrez, tak Grealish, a to je to tahání do středu. Sterling umí rozšiřovat hřiště. My bychom měli strašný deficit v šířce, kdyby a hráli zvlášť na pravé straně, kde je Walker, který neprekročí čiaru. Jo. No, souhlasím. Mm. Luky, jako to vidíš, ta situace s těmi krídlami, ak teda Grealisha rátame jako ľavého krídelníka? Tak tam je přetlak, to je jako jasný. Samozřejmě ta varianta, já jsem nepočítal s tím, že by šel Sterling jako doprava, protože vlastně poslední dva roky hrál vlevo. Mm-hmm. Ale nejvíc, kdy se mi Sterling nejvíc ze všeho líbil, tak to bylo na pravé straně. To bylo ještě v době, kdy hrál Sané v City. Jo. A tam se mi líbil nejvíc, mnohem víc než vlevo, podle mě. Prostě je spíš pravý křídelník než levej. Ale stejně to neřeší furt odpověď na tu moji otázku. Že já jsem právě říkal, že v momentě, kdy už bude na tom křídle, a tak nějak jsme se shodli, že on úplně není extra produktivní. A to není ani Kevin, a dobrý Gundo dával nějaký góly, ale kolik jich dal od února, to spočítáme na jedné ruce. Mm-hmm. A kdo tam ale jakože bude dávat nějakým způsobem góly, to je pro mě jako velká otázka. Jo. Víš, že samozřejmě, pokud přijde Kane, tak je to vyřešený, jo. Ale dejme tomu, že v útoku budeš mít jedno, jestli tam bude Jesus, Sterling, Mahrez, Foden, to je jedno, prostě tam budou dva hráči. Jeden v útoku a druhý vpravo. A to je jedno, jestli to bude Foden, Sterling, nebo Jesus, Mahrez, nebo Torres s někým, to už je jedno. Ale budeš tam mít dva hráče a ani jeden z nich není podle mě 20-gólovej. No, jako Sterling jako podle mě je schopnej prostě vstřelit 20 gólů. Sice ano, minulá sezóna nebyla úplně ideální, ale ten borec za poslední, když pominu poslední sezónu, tak ty 4 nebo 3 sezóny předtím on prostě dával 20, měl, mám pocit, že jednu sezónu měl snad i 30 gólů ve všech soutěžích z křídla. Ale s tím jako souhlasím, že to dával, jenom mě prostě přijde vyčichlej. Proto to je druhá věc. Úplně nevěřím, že by těch 20 gólů byl schopný zopakovat v Premier League. Třeba příchodem Grealishe... Je to možný. A přesunem na to pravý křídlo, možná by ho mohl trošku oživit. Ten přesun na pravý křídlo by ho mohl trošku oživit. A ten Grealish může jak jakoby kreativně podpořit Sterlinga v té gólovosti, tak i tím tlakem, který na něj... Jako za mě určitě právě, může, no. Ale je na místě podle mě i ten point Lukyho, že prostě já osobně těž nevěřím Sterlingovi, že dá 20. Ono ukázal to v minulosti, víme, je tam ten potenciál, možná i na viacej gólov, ale je to podle mě dobrý point, že ono to tak nemusí být. Samozřejmě, když mu tam může připravit ty šance, vytvořit všetko, určitě ano, Sterling může ožít, Sterling může být nejlepší hráč Premier League, potenciál na to má, aj kvalitu, ale určitě je tam ta otázka, či to dá. Je to určitě dobrý point a já s tím jako souhlasím, že to je hodně nejistá sázka s tím Sterlingem, protože nevíme, jestli to bude nebo nebude. Ale jako vy jste se ptali, jak to uděláme, když nepřijde Kane. Tak bohužel takhle to asi budeme muset udělat. No, jako, samozřejmě není to ideální, nikdo z nás to takhle asi jako moc nechce.
Ale pokud nepřijde Kane, tak to takhle hold budeme muset udělat. Prostě Foden na falešní devíce, když tak, protože dokáže být produktivní a Sterling na pravý křídlo. Ale my jsme byli v hodně podobné situaci i jako rok zpátky. A jo, ale ta konkurence byla mnohem menší. Když všechny tři týmy šly nahoru, nebo minimálně Chelsea a United budou hodně nahoru v téhle sezóně, si myslím. Víš, ta konkurence prostě byla menší a hráči byli hladovější. Víš, zase myslím, že ten rok předtím vyhrál titul Liverpool, pokud se nepletu. Takže víš, že byli bez titulu, takže ho vyhráli, teďka zase budou obhajovat znova. Nevím, na mě jenom proč, k čemu se chci dostat, tak je i otázka, jestli byste radši toho Grealishe neobětovali a prostě ho nekoupili a neinvestovalo se víc do toho Kanea, i za cenu, že by měl stát 2 kila. Protože v ten moment podle mě Kane mnohonásobně řeší ten problém City víc, protože my bychom neřešili ten problém na křídlech, prostě jedno křídlo Foden, druhý Sterling nebo Mahrez, ale už bys věděl, že máš v útoku totálně produktivního hráče, který ti dá minimálně 20 až 30 gólů v lize. Za 200 milionů, jo? Ale on ti dá klidně 30 gólů v lize, ale jak dlouho ti je bude dávat? Vem si to, že kolik je Kaneovi, 28, 29 a on s tím stylem hry může hrát klidně do 35 v pohodě. Ale on i ve své kariéře měl hrozný problémy se zdravím, s kotníkama, který se mu pořád vrací. A já jako spoléhat se za 200 milionů na Kanea, že bude do 35 top i s těma jeho rezavejma kotníkama. Jo, to mě to připomíná situaci Aguero. Celý život měl problémy se zdravím a po 30 to bylo ještě horší s ním. A já se obávám, že kdybychom dali 200 milionů za Kanea, tak s naším štěstím bude top 2-3 sezóny a pak prostě odehraje 10 zápasů za sezónu, protože bude pořád marodit. Jo, já prostě v životě bych nedal v současné situaci 200 milionů za Kanea. Jako vůbec, nikdy. 5 let naspátek, OK, klidně, dejte mu 300, klidně 5 let naspátek. Jo. Ale v současné situaci bych v životě nedal 200 milionů za Kanea. Jako chápu, že by to nedal. Dane, jak to máš ty, protože... Lia nám trošku sekal, takže teraz nevíme. Napiš mu velko, prosím, do skupiny, že se to... Nebo už teďka, Liame se tu? Liam, slyšíš nebo ne? Neslyší. Velko, napiš mu prosím do skupiny. Hele, Dane, jak tu situaci s tím útočníkem vidíš ty? Protože, a nemusí to být konkrétně Kane, my se můžeme bavit, že klidně o tom Haalandovi, protože chápu, že za 120 ho pouštět nechtějí, ale podle mě, kdyby padl na stůl 2 kila, tak ho ten Dortmund pustí. Je přece jenom by dostali 3x tolik, než dostanou příští rok. A nemusí to být teda ten Kane, může to být klidně Haaland, o to mě konkrétně nejde, mě jde spíš o ten point toho útočníka, že tím, že přišel Grealish, tak se řeší, co s Fodenem, co se Sterlingem, co s Mahrezem. A najednou, jestli Grealish veme jednu pozici, tak tyhle tři hráči jsou na tu druhou a máš tři top hráče na jednu pozici. Plus nepočítám, že je tam ještě Ferran Torres a Bernardo Silva si odejde teda. Ale furt je tam ještě i ten Ferran Torres, takže máš 4 hráče na jednu pozici. No. A jestli by nedávalo větší smysl přivést radši toho útočníka a neřešit tenhle problém jako na těch křídlech, no? Ano, i ne. Podle mě jsou jakoby dvě možnosti. My už jakoby nějaký rok hrajeme relativně bez hrota, kdy jakoby myslím, že to byla sezóna 17-18, kdy měl Aguero naposled přes 20 gólů, no 18-19. A přenesli se vlastně ta tíha té produktivity na, tehdy to byl Sterling Mane, pak teda Sterling Mahrez a teď jsme v bodě, kdy si Guardiola musí vybrat, jakoby. Jestli se chce držet té taktiky, kterou jsme hráli tuhle sezónu, a taky by se sám sebe měl zeptat, jestli to bude stačit, jak ty říkáš, na vylepšenou konkurenci, protože tenhle ročník Premier League bude asi jakoby nejnáročnější pro jakoby obhajobu, co jsme jako kdy měli v City. Je pravda, že se může zdát, že ta investice do toho hrotu, i když by to mělo být za jakoukoliv cenu, tak by dávala větší smysl a možná by měla i větší přínos, protože, jak vy říkáte, Grealish je možná, když to
řekneme hodně s nadhledem, až přestřelený luxus za ty prachy. Že by možná bylo jakoby lepší vyřešit to, kde tlačí bota, než tahat Grealishe. Ale třeba má Guardiola vlastní plán, třeba čeká na výkupku Haalanda, už Bůh ví. S tím Kaneem je to složitý, pořád je tu šance, že přijde. Já říkám, podle mě to záleží na odchodech ze City. Někdy v únoru hrál Mind Games, že v létě nikoho přivádět nebudem, že nemáme prachy. To, klasika. Fanoušci City věděli, že to je trochu asi Mind Game, jak bývá jeho zvykem. To věděli podle mě úplně všichni, no. No, ale podle mě to taky nebude úplně ideální, že bychom fakt bez těch odchodů mohli vyplácnout 220 nebo 250 za tyhle dva hráče. No jasný, no mě šlo právě o to, že právě by se jako upřednostnil ten... Že ušetří 120 za Grealisha prostě. No jasný. Možná ještě hodně hrálo roli, že třeba Levy fakt hodně dal najevo, že prostě Kane nejde. Jo, ale furt tam je ten Haaland, že mě nešlo primárně o Kane, to je jedno, jestli to je Kane nebo Haaland. Já jsem za Haalanda, že Haaland se chtěl bavit od nějakých 175, a to je druhý bod, že City nedalo doteď za hráče nikdy více k 70 milionů euro, a podle mě i těch 115, co teď platíme, je jakoby hodně proti naší koncepci. Jo, ale, to já jako, chápu, no. ale jenom ten můj point, že dát 115 za hráče, který ho úplně tolik nepotřebuješ, anebo dát, dejme tomu, i 180 nebo i 200 za hráče, který prostě... ho brutálně potřebuješ a totálně to ta tvoje největší problém a nejvíc si tam tlačí bota. A buď je to generační talent, a je to, nebo je to momentálně nejlepší hráč celý lize. Můžeš si vybrat z nich dvou. Jeden starší, jeden mladší, ale oba dva jsou totálně rozdílový a naprosto by posunuli ten kádr takovým způsobem, že by podle mě, no, Grealish, ne Grealish, podle mě, kdyby přišel jeden z dvojice Kane, Haaland, tak je titul naprosto jako jasný. A hodně bych jim věřil i v lize. Já ti úplně rozumím a jako vím, kam tím směřuješ, ale tohle jsou věci, které my fanoušci jako si ty... jako vnímáme každou sezonu, víš, každý rok, ale pak prostě Pepě, že jo, o několik levelů takticky, plánem a vším prostě fotbalovou myslí jako víš než my, že jo, a to jsou prostě asi věci, které my nemůžeme rozumět a asi ti na to nedokážu odpovědět. Ano, z logického hlediska, jak jsi to tady prostě postavil na stůl, jak to je, tak to jasně dává to smysl, co říkáš, ale dlouho se tak nedělo, mohlo to být takhle už loni. O kom se mluvilo loni za Hrota, už si to ani pamatuju, ale určitě no, někdo něco asi bylo. Jo, no. Lukaku! No, co sklid. Lautaro se řešil loni, tuším. Asi Lautaro to byl, no. No. A Messi, že jo? Loni se už řešil. Jo. Takže samozřejmě to, co říkáš, dává smysl, ale bohužel ti jakoby nedokážu dát odpověď, proč to tak není. Jo. Za mě all the way útočník. Tu podle mě vůbec není o čem. Kludně aj 180 je pravda, že, za útočníka. Kane působí jako poslední pucle do skládačky, no. Přesně tak, no. To je to vlastně... No, to je vlastně to. Lebo ono se to nezdá, ale aj z Grealish, jakože vím, že Kane by bolo 180, dajme tomu 180, uzavříme sumu, 180. Je prostě risk v prípade Kanea, nebojí sa o to, že nebude dávať góly, bojí sa o to, či sa nezraní. To je asi každému jasné, tam o nič iné sa človek nebojí. Ale je Grealish s jeho statmi akože vyslovene istota? Akože ste si úplne presvedčení, že Grealish príde a bude hviezda? Ja osobne jo. Nie. Ja si myslím, že jo. Asi ne takový, jak sa omejvá, ale určite... Myslím si, že minimálně bude impact a nevěřím tomu, že by to měl být flop nějaký. Ale ježiš, teď jsem měl myšlenku, úplně by vypadl s tím Kane. Jo, už vím. Co když Pepek se prostě rozhodl tak a prostě budu hrát na tu falešnou devítku a poserte se všichni. Ako je to možné, jako určitě, že je to podle mě víc než reálné, co si budeme rozprávat. No. Všetci rátáme s Fodenom, kdyby tam může být aj někdo jiný, ale vravím, za mňa osobne dáva väčší zmysel kľudne aj 180 za Kanea. Viem, riziko je tam proste tých zranení. Nikto by sa nebal, či Kane nebude dávať góly, okej? Okay? On aj keby odohral 15 zápasov, tak tých 15 gólov dá.
ale všetci by sme ho chceli vidieť, aby hral 38 zápasov asi. Ale ja si u Griliša mám akože rovnaké riziko to, či bude tak hviezdny. Pretože predsa len, nebude to one proste najväčšia hviezda klubu, ale Griliš nebude najväčšia hviezda v City. On tam jeden z mnoha, presne tak, ktorý aj keď to vyznie akože úplne šialene, tak kľudne môže behom sezóny stratiť miesto v základe, ktoré bude mať asi vzhľadom na svoju cenovku v úvode garantované, ale City je tak nabitá konkurencia, rozprávali sme to, že Griliš môže kľudne v októbri sedieť a naskakovať z lavičky. To sa môže stať. To sa môže kľudne stať. Pri Kaneovi je to riziko, vieme, zdravie. Ale keby mám zvážiť tieto rizika a to, čo City potrebuje, za mňa útočník, kľudne aj o 60 miliónov viacej. Kokni sa na Laporteho, to je proste u nás úplne akoby biežný ve finále. Ne, chvíli nemáš formu, asi out. No, respektíve si zranený a seš out, sú tu iní. A to je Laporte, povedzme si úprimne, pred dvoma rokmi sme ho radili ako druhý najlepší stoper po Van Dijkovi. Přesně tak, než se zranil, tak to byl druhý najlepší stoper na svete. A proste... No na svete asi ne, ale v Premier League, jo. Tak tehdy Ramos ešte byl takovej... Takovej Ramos. Nebo koho... Co? Takovej Ramos. No takovej Ramos. Takže... No to je jedno, ale už byl určite v topu, no to je ako klíčový. Liam sa k tomu už vyjadril. Chlapci, no a teraz... ten môj bombónik, jo? Grealish, 120 miliónov. Viem, je rok 2021, Brexit. Vieme, zákaz tých akože horší nákup hráčov z tých cudzích lík. Ďalšia vec, home ground status a tak ďalej a tak ďalej. 120 miliónov za hráča, ktorý v 213 zápasoch dal 32 gólov, 45 asistencií. Áno, vieme, že veľká časť z týchto gólov a asistencií bola dokonca v Championship, áno. Celkovo v Premier League má Grealish 96 zápasov, 15 gólov a 19 asistencií. Áno, to sú staty iba za Premier League. Za toto platí City 120 miliónov. A teraz trošku samozrejme s humorom a nadsáckou, ale chcete vedieť staty jedného hráča? Ja vám ho nepoviem, že kto to je. 190 zápasov, 37 gólov, 59 asistencií. Opakujem ešte Grealisha, 213, 32, 45, čiže o 5 gólov má Grealish menej a o 14 asistencií má Grealish menej a ten prestupoval pred 10... Ne, počkaj, ať si tipnú, kto to môžu je. Môžu tipovať? No. Ja taky. Hraje za United teď? Nie. Ne. Ne, tak to... Je to hráč z Aston Villa a ten prestupoval za 18 miliónov pred 10 rokmi. A má ďaleko lepšie staty. A je to Ashley Young. Ashley Younga, to som videl. Vymenoval som akože staty Ashleyho Younga, keď prestupoval do United a teraz staty Grealisha. Jeden post. Úplne stejný post. No. Úplne stejný post. Sú tieto prachy adekvátne? Ale zase ako porovnávať částky po 10 letech. Ja viem, ja som to preto aj povedal. Ja som to aj preto povedal. Jo, jako samozřejmě, že ta částka jako Grealishe není adekvátní, jo, ale tak jako... Ako reálně... Jako, má někdo u sebe inflační kalkulačku, kolik je 18 milionů před 10 lety na dnešní? Tak dajme tomu, že v toj čase se platilo, dajme tomu 35. Už za hráča pojem to top kvality, alebo 40. Je to přece len už rok, no, dajme si, že o 2 roky neskôr prestupoval Bale za 110. Okay. Já bych to neomejval, my jsme se všichni shodli na tom, že to je přepálený. Jako i my jsme to řekli. Samozřejmě. Já teraz nechcem hovorit cenu Younga alebo něco, ale jakože dávám ty čísla do pozornosti, že jednak, že ako sa posunul ten trh, že fakt ako Young má vyslovene oveľa lepšie staty. V Premier League proste dával tie góly aj všetko. A kde sme sa to akože dostali? To nemusíte to brať ako ofenzívu na stranu City, jo? Že je to hráč United, ale je možný, toto je akože brutál. Že s těma statama, co Grealish má, ty finální přihrávky, pohyb dopředu a tohle, se na rozdíl od Aston Villa jakoby zefektivní a bude vidět v těch jakoby v těch kanadských bodech. Je to možné. Je to, je jeden úhel pohledu a druhý úhel pohledu je ale ten, že těch přihrávek bude mít mnohem míň, protože se okolo něj nebude točit hra, jako se teďka točila. A ta hra se bude točit okolo Kevina. Jednoznačně. A otázka, kolika on se tam dostane. To je ten challenge. On musí za míň příležitostí urobit dělat víc ještě. No jasně. No. A
to je jakoby riziko takovýhle přestupu, no, no ještě právě, do takovýho kádru, kde jakoby už je hráč Kevin, který prostě je bůh v těchto číslech. Právě, no, to v tam je rozdíl právě třeba v tom přestupu toho Bruna, kde tam vysloveně jsme čekali na někoho takhle jako produktivního, no. Kdo bude rozdávat ty finální pasy. Pojem to takto. Ale i takhle kreativního, vy jste nikoho takového předtím neměli. Mm-hmm. To byl prostě hráč, který splnil všechno to, co vám chybělo. Mm-hmm. A proto se tak proto je to tak vidět. Mm-hmm. Pojem to týmto štýlom. Určitě nemůžeme očekávat, že vytvorené šance Kevina a Grealisha se spoja. Tam určitě bude nějaký loop, že jeden bude krádnout druhému. Chápete? Kane a Grealish? Nebo Kevin a Grealish? No Kevin a Grealish prostě nedají společně ten súčet svoj, ako napríklad z tejto sezóny. Chápeš ma, že neverím tomu, že Grealish vytvorí rovnako v Aston Ville, ako v City. Že buď pôjdu dole jednému, alebo určite druhému. Že tam bude nejaký loop, prostě nemôžeme očakávať podľa mňa. A tohle podľa mňa je jeden z argumentů, co práve říkáš, proč dosť pravdepodobne Grealish bude hrát z křídla. Mm. Aby si nebrali prostě tu moc toho vytváření z toho středu. Mm. Je to určitě možné. Je to určitě možné. Liam, ty si sa Grealisha ještě nějak tam zastával, myslím, že něco k té prestupové částky a tak? Ne, já jsem říkal, že ta přestupová částka je jenom jakože, že je přestřelená. Já jsem jenom říkal, že jakoby porovnávat jasný, částky v horizontu 10 let je jako blbost jenom, jo, jenom, ale to jenom jako říkám, jo, ale samozřejmě ta částka za Grealish je absolutně přestřelená a jo, nemá takovou hodnotu prostě jako v žádném případě. Mm-hmm. Každopádně pozdravujeme Ashleyho Younga, jakože top čau, deal, čau, top deal za 18 milionů, co chcete. No a proto hrál ještě základ na World Cupu za Anglii 2018. Je to tak? To je prostě, tady se to vysvětluje, že jo, všechno. Vlastně tak. Staty mluví jasně. Ach jo, Ashley Younga, ty jo. Ale je to fakt jakože velmi zajímavá statistika, že vím, že Young se teraz jakože berem, kritizuje, ale reálně jakože... Tak on byl dobrý v Aston Villa, no právě. Měl takový hype, no. To je určitě, aj ten hype urobí svoje. Hele, kdyby Young vypadal jako Grealish, tak ten hype je mnohonásobně větší. Prostě Grealish je jako marketingově mnohem zajímavější. A i když to zní úplně debilně, tak je prostě i důležitý, jak ty hráči i vypadají. Jo. Jo, určitě ano. Prostě jako nejednou jsem viděl nějaký holky, co já sledu, normálně sdílet Grealishe. V životě jsem neviděl, že by cokoliv řekli o fotbale. A viděl jsem reálně za poslední rok asi u třech nebo čtyřech holek na Instagramu na story fotku Grealishe jako z nějakého zápasu nebo z nějakého tréninku nebo něco. Mm. Kdy a vůbec jako, že podle mě ani nevěděl, za koho hraje. Mm-hmm. No jasné, chápu. Jo, víš. Takže a ono tohle jako taky hraje roli jakoby v tom hypeu. Je prostě pro ty média chutnější. No. Mm, to určitě. Teraz už jsme trošku to riešili. To je papa holubie. No, hovienka. Už jsme tu riešili toho Kanea. Veríte v jeho príchod, Liam? Jako přál bych si ho, ale já úplně nevěřím, že se to podaří, protože já si myslím, že jako Levy, víme, že Levy je docela dost velký strýček, skrblík, jako a on prostě nepůjde pod 150 milionů, jo, takže a já nevím, já nemyslím si, že City půjde za 120 za Grealish a 150 za Kanea v jednom létu. Takhle na jednu stranu jako už Levy odmítl léta. 100 plus hráča, že podle mě už se 150 prekročilo, když to mám takto. Takže to možná bude chtít ještě víc, no. Mm-hmm. To já bych si to přál, jako příchod Kanea, ale myslím si, že je to asi tak trošku nereálný, no, se obávám. Mm-hmm. Dan, jako to vidíš ty? Je to pro těba reálné? Já si myslím, že je to čistě o Levem, no. To je jediný blok. Pokud si to ten Kane jako sám nevydupe v tom Tottenhamu, tak je to podle mě nepravděpodobné, ale ne nereálné. Mm-hmm. Luky, ty tomu prestupu už neveríš, dlouhodobo o tom víme, ale... Bylo by to asi velký průser, ne? Kane v City. Tak pro nás určitě. Mm. Jo, ale nevěřím tomu. Já prostě nevěřím, že ho Levý pustí pod 2 kila. Jestli půjde, tak za 200. Nevěřím, že půjde za míň.
Prostě tomu nevěřím. Chlapci za 200 Kane? Ano, ne? Ne. Nikdy, 120 je hodně. Kane za 200. No právě. Takže za 200 byste ho nebrali. Kámo, 120 nemůže. Ne, ani za 120. Já bych se k tomu zase vracel zpátky, ale 120 nemůže být hodně, když Kane stál 120. No, to je prezident. No, ale to je hodně. Já vím, ale ty si, ale tvoje cenovka na Grealish byla 80. No. V tom případě tvoje cenovka na Kane nemůže být 120. To je úplná, jakože to je já souhlasím. Sračka. Ale on je v pozici, kdy měl tu gentlemanskou dohodu, kdy chce odejít z klubu. Kdy Tottenhamu dal tolik... Dohody. To není, je to levý, no. Ale to je dobrý, to něco se řeklo, ale to je levý, on ti nepustí pod cenu. Gentlemanský dohody, na to bych se úplně... No, a to ti přesně říkám, že levý je jediný blok, ale prostě nemůžeš se nechat srát nad hlavu. Ještě od levého, ty vole. Ne to jo, ale v momentě, víš, kdy určíš jako cenu za Grealish 80, jakože tvojí, podle tebe, tak Kane nemůže stát 120, to musí být minimálně dvojnásobek. Jako určitě je Kane... No, určitě musí být za Kejna dvojnásobná cena, než za Grealish. Ako bavíme se dost možno o nejlepším strelcovi historie premiéru. No, cože? No nejenom nejlepší strelec. Tam odčítáš tu cenu. Za to, že on prostě už nechce být v tom klubu a takový. Ale má tam trojroční kontrakt. Má smlouvu na 3 roky. To jestli chce nebo nechce jedno, protože on prostě zůstane. Pokud se nikdo nevyplatí brutální cenovku, víš? Já bych to pochopil, kdyby měl třeba o rok míň, že by měl 2 roky do konce kontraktu. Tak i tam by to bylo, ty vole, hodně vachrlatý, ale ten borec byl minulý rok nejenom nejlepší střelec ligy, ale i nejlepší nahrávač. To znamená, jo, taky že... se může stát, že Kane se mi na to vyser a to tenhle může jít do prdel a nebudou mít z toho ani prachy. Tak to, kámo, a co 3 roky nebude hrát fotbal? V nejlepším věku, když je teďka v tom primu největším, musí hrát, to se nemůže mu na to, nemůže se jim prostě na to vykašlit, jo. Já souhlasím. Já si myslím, že kompromis 120 milionů plus hráč by byl přijatelný, ale Levy prostě hráče nechce, on nechce hráče, on chce vysloveně prachy za Kejna. Jo, on několikrát, nevím, jestli to říkal přímo Levy, nebo to říkal nějaký jiný zdroj, ale někdo říkal, že prostě Tottenham chce prachy za Kejna, oni nechtějí hráče, oni chtějí prachy za Kejna. Takže my, i kdybychom jim nabídli kohokoliv, tak oni to z největší pravděpodobností nepřijmou a budou chtít prostě 180 milionů. A to je pro nás jako v současné situaci asi jako nereálný, jo? Kdyby jsme prostě dali 120 plus... Nevím, třeba, no, nevím, třeba, prostě někdo by odešel k těm 120, tak OK, podle mě. Za mě... Ale chlapci, ono si berke tak, hej. Vrátím se k tomu Grealishovi. Prestupoval za 120. Koľko by si malo City pýtať za Prime Sterlinga alebo United za Rashforda? To sú milión. To sa nedá porovnávať. Ako Prime Sterling, koľko má pre vás hodnotu? Jako kdyby to byl Sterling 3 roky zpátky, tak prostě řeknu 150 milionů z fleku. No. Kdyby to byl Sterling 3 roky zpátky. No právě. Jo, akorát měl nad Grealishovi 4x tolik gólů a 3x tolik asistencí. No, to je ještě ten další pohled, že na to, keď se pozrieme ještě, ano, to jsou neuvěřitelné částky. A keď vravíme, potom ten pohled na Kane, vravím, nejlepší hráč Premier League, nejlepší strelec, nejlepší asistent, dlhodobo to prostě dává. Je to budoucí zřejmě nejlepší strelec historie Premier League. Tak o čem se tu potom bavíme, no? Ta cenovka, ono, já jsem tiež sa prikláňal k tomu, že Kane 120 a čau, ale keď jsme v době, že Grealish stojí 120, ku všetkej úcte k němu, fakt výborný futbalista. No to jsme si naběhli sami. No. Tak já v pozici Levyho, dáte mi 150, nehnevajte se, ale keď dávate za Grealisha 120, tak tu mi nedávajte za najlepšieho hráča Premier League 150. To je výsmech. Keď sa na to pozrieme týmto pohľadom, no o to víc je to nereálný a podle mě jako už skoro uzavřený téma. No, já si to těž myslím. Já si to těž myslím. Protože jestli za Grealish chtěli dát tolik, tak měli Kejna přivíst dřív. No. Já. No, ale tam už se narazilo na problém, že jako Levy nejdřív řekl, že jako zhadnic, že jo. A pak jako, když se začalo zvedat, tak už jako by měl nějaký představy, ale to už prostě...
přišel Grealish a teď už by museli odejít další dva hráči, abychom vůbec dali těch 150, což by stejně nepřijal. 150 by asi ani neprijali. Já len doplním Harryho statistiky v Spurs. 336 zápasů, 221 gólov, 47 asistencí. V Premier League. No a to je Spurs, že jo? A to je Spurs. Tam, a v Premier League. To je two man army, že jo? Útok záloha prostě. Asi tak. Kinson a kedysi Eriksen a Ali, OK? Že bychom zase byli korektní. Jo, jasně, ale poslední od... No, dvě sezóny. Jo, přesně tak. Mm. Teď, teď jako doslova to tam hráli sami se Sonem. No a hlavně, co je šílený, tak ten borec byl nejenom nejlepší střelec, ale i nejlepší asistent. Nejlepší nahrávač. To je naprosto směšný, že nevyhrál nejlepšího hráče ligy. To je jako totální skandál. Mm. Ale... A vyhrál to paradoxně jako Kevin, myslím, ne? Jo, to dělalo smysl moc nikomu. Jo, to je šílený. No. Ale... To je právě tím, že on je... On třeba dřív neměl úplně moc asistencí, ale on v poslední době právě se tolik posunul, že on je i úplně jako famózní v té mezihře a dává ještě ty finální přihrávky. No, za mě podle mě nikdo nikdy v historii nebyl v Premier League nejlepší střelec i nahrávač, ne? To se nikdy nikomu nepovedlo. Mně se dá, že byl Thierry Henry. Možná Henry, ne? Ten má rekord v asistencích, ale nevím, jestli ten rok byl i nejlepší střelec. OK, to ani nevím, ale on mi napadl jako první. Jo, to by dávalo smysl, že těch asistencí měl dost, no. Mhm. Hlavně taková otázka teda, keď Grealish nepríde, koho očekáváte na hrote jako voľbu číslo 1, Liam? Teraz neviem, či Liam premýšľa, alebo nám opäť sekol. Ne, přemýšlím. Ono by záleželo, jako jestli budeme hrát s hrotem, nebo jestli budeme hrát na tu falešnou koho devítku, očekáváš jako, od který nastínil jako Dani. No, to jako předpokládej Guardiolu, no, jako tam, jo. Nejde. Jako pokud nepřijde Kane, já si myslím, že půjdeme dál jako na tu falešnou devítku, jo, takže očekávám tam asi, já ani nevím, koho tam očekávám, já hlavně doufám, že tam nebude hrát Kevin nebo někdo takový. Sterling? Nevím, Ne, Sterlinga na hrotu, prosím. Ani na falešní devíce, já ho tam nechci už nikdy vidět v životě. Přesně. To, jako to vůbec, logicky nám dává jako to, asi Foden jako... každému, ale je to Guardiola. Jo. Foden je asi jako nejreálnější jako možnost, no. Nebo se Grealish posune do středu vedle Kevina a Gundo bude hrát falešnou devítku, no. Jako. Ne, vůbec netuším, jako, co tam hodlá vymyslet, jako no. Ale... Já bych se vůbec nedivil, kdyby šel hrát pořád tu falešnou devítku, protože vlastně i když v minulý sezóně měl oba dva zdraví útočníky, tak se stejně pořád hrálo na falešnou devítku, jo. A pokud jako nevyjde Kane, což jako z největší pravděpodobností nevyjde, tak jako prostě budeme hrát na falešnou devítku i v příští sezóně, podle mě. Ano, bude. Kde hold, jako asi nejrozumnější by tam byl samozřejmě Foden, ale když se vžiju do kůže Pepa, tak... Tam vidím prostě třeba Gündogana jako úplně v pohodě, si myslím, že by ho tam jako byl schopný hrát na té falešní devítce. Podotázka, veríš takémuto City, aby mohli, nevím, atakovat opět tu Ligu majstrov? Respektive atakovat celkovou Ligu majstrov? S takýmto, povím to fakt, jako možno trošku z prestrelení, ale s tím Gundom na hrotě? Jako je to možný, že jako by se to teoreticky jako mohlo podařit, ale jako, že bych si byl úplně jako jistý, že bych chtěl jít... No, já osobně bych s tímhletím do té sezóny jít nechtěl. Já bych do toho rozhodně s tímhletím jít nechtěl. Mm-hmm. Ale nedivil bych se tomu, kdyby jsme do toho šli a nebudu z toho úplně nadšenej, protože víme, jak posiluje United, jak posilují ostatní týmy, konkurence šla nahoru, jak už se tady zmínilo... A jestli je naše odpověď na tuhle konkurenci Gundo na hrotu, jako možná by to mohlo vyjít, ale jako úplně bych si na to asi nevsázel, no. Mm-hmm. Dan, ako to vidíš? Jenom do toho vstupím, já jsem hledal ty asistence u toho Henryho a v sezóně, kdy měl nejvíc asistencí, tak byl nejlepší střelec Van Nistelrooy, takže Kane je pravděpodobně jediný v historii Premier League, kdo byl nejlepší střelec i asistent v jedné sezóně. Dan, ako vidíš ty pozici u toho útočníka, čo možno očekáváš a či, mám to trochu tak akože hnusně, ale či bude takéto City
konkurencie schopné, ako ja viem, že bude, ale ako rozumie, že bude to nejaká totálna jízda, môžeme to očakávať, budú dávať góly, pretože vieme, že City jeden čas na to dozaj trpeli, že nedokázali premieňať tie šance. Bolo ich neurekom, poviem to na rovinu, byť tam Kane, tak tých gólov dajú akože pravidelne asi aj 4-5 za ten zápas. Dali 1, 2, vyhrávalo sa síce, ale v niektorých zápasoch to bola fakt trápenka. Spomeniem si stále na ten zápas FA Cupu alebo Carling Cupu proti Tottenhamu. Toto bolo akože des. To tam lítalo a nikto tam... No práve. Jak říkáš, no. Ale tady bych zrovna jakoby nebyl pesimistický. Pro mě jakoby prostě, jako je Messi hráč, takový je Guardiola trenér a to je prostě strašně obrovský faktor pro mě. A i když nám to tady všem nedává smysl, já se tady opakuju pořád dokola, i když nám všem to nedává smysl, on zas něco vymyslí a zas to prostě buď to nevyjde a vymyslí něco novýho, když jako nevím, když prostě nebude mít devítku v kádru, tak co bude chtít vymýšlet. Ale taky mi z toho vychází ten Foden nejvíc, no, falešná devítka. Mm-hmm. Luky, jako to vidíš ty s tým útočníkom a či to bude ono pre to City, či ten potenciál toho týmu bude úplně že využitý? Tak ideál by byl Foden, podle mě na to má největší jako předpoklady. Já fakt vidím v něm takového toho zabijáka ve stylu Bruna, který je hladový po gólech, tlačí se do zakončení a má potenciál dávat klidně 20 gólů za sezónu v lize dlouhodobě. Jo, souhlasím. Takže asi on, ale podle mě tam může hrát úplně kdokoliv, může tam být... Sterling, může tam být Ferran Torres v tom útoku, může tam být Kevin, může tam být Gundo. Já si spíš myslím, že se to bude hrozně točit, že já bych si upřímně přál. Nejlepší je za mě, aby tam byl Foden, nejpravděpodobnější asi ten De Bruyne, protože on tam hrál fakt hodně. Jako. Mm-hmm. Takže tak. No. Ale tím pádem taká otázka, keď uvažuje s Kevinom na hrotě. Tým pádom sa uvoľní jedno miesto v zálohe. A to by potom mohlo pripadnúť Grealishovi. To už potom teoreticky je to možný, no. Grealish v tý záloze, vlevo Foden. Ja si spíš myslím, že to nebude mít proste jasnou pozici. Víš, že sa tam budou ty hráči jako totálne točiť, že Kevin, i když hrál v útoku, jak si zbíhal doprava, stahoval sa do hloubky, že to bude takovej jako myšmaš a nebude to, že by niekto bol vyslovený útočník, ako bol třeba ten Bernardo, ktorý fakt se tam pohyboval dost. No. Keď sme riešili práve tie krídla a tak takýto variant sme vlastne vôbec nezahrnuli, že Grealish v zálohe, Kevin na hrote, tým pádom sú krídla, nic sa pre nich nemení. Jo. Ale už je oficiálny announcement Grealisha, by the way. Jo. Fakt? Takže no. Asi toľko. Uzavrali sme toho Kanea, uzavrali sme Grealisha. Desítku. Má desítku. Má desiatku. Oni mu fakt dali desítku. Takže Kane asi nepríde, hoši. Takže Kane nepřichází, no. Ani Messi. Prej, vole, no. Jsme teď viděli na Instagramu, že vole Messi nepodepisuje, tak tenhle drz zahodím. Nebudu dělat jiný, vole. Má desítku, no. Původně dostal 53, vole, najednou mu dali desítku, ty Messi vole. Messi je do Arsenalu, hoši. Jo. A třeba dají i to šestý místo s ním. S Willianom. Messi, Willian, to chceš. Každopádně, uzavreli sme Grealisha, uzavreli sme Kanea. Liam, otázka na teba. Môžeme očakávať ešte niečo? Ak teda ten Kane nie, tak môžeme očakávať okrem Grealisha ešte nejaké príchody? Alebo to bude skôr o odchodoch? A keď to bude o odchodoch, tak o akých? Tyjo, príchody? Já mám pocit, že jako se řešil jenom ten Grealish a Kane celou sezónu, že jo? Takže pokud jako přišel Grealish a nepřijde Kane, tak si myslím, že už asi nikoho nedotáhneme. Už druhý rok po sebe? No jako teoreticky tam se spekuluje o tom Mendešovi, ale tam... No oni za něj chtí asi 50 milionů, jo, což jako jeden Mendy tady stačí, jo, za 50 milionů na levým backovi, takže jako to si myslím, jako, že levý back asi jako neklapne. Takže tam asi bude hrát zase asi Cancelo nebo Zinchenko, nebo nevím. A jinak příchody asi neočekávám, spíš očekávám ty odchody, protože Bernardo je asi jako jistota, jo, tam jako můžeme očekávat, že ten asi jako odejde jako na 100%.
Kdo by poště... No, mluví se ještě o tom Jesusovi, ale podle mě Jesus neodejde, pokud nebude k dispozici Kane. Takže podle mě Jesus taky zůstane, když nepřijde Kane. To byla kravina. A ještě jeden hráč, o kterým se jako... jediný dva hráči, o kterých se ještě mluvilo, tak je Sterling, ale ten jako podle mě neodejde, protože nemá kam jít prakticky. A nikdo za něj ty prachy nezaplatí a nikdo nezaplatí jeho plat, takže to jako taky asi padá. A jediný, kdo je ještě jako reálný, tak je Laporte, že by odešel. A o tom se teď mluví jako docela dost, o odchodu Laporteho, což jako se mi vůbec nelíbí. Protože, jak už tady jednou Dan správně řekl, já ho vnímám jako kvalitnějšího hráče než Stonce a věřím mu daleko víc než Stoncovi. Ale bohužel to vypadá, že i Laporte by se jako vlastně mohl stěhovat třeba do Španělska, protože ještě tím, jak si změnil to občanství na španělský, tak se stal velice chtěnej mezi španělskýma klubama. A vůbec bych se nedivil, kdyby třeba ten Real Madrid po odchodu Varaného a Ramose šáhnul právě třeba po Laportem. S všetkými odchodmi, respektive s tými nákupmi, asi bude souhlasit většina z vás, chlapci. Myslím si to, že tam už moc něco řešit, ale čo v prípade Luky toho odchodu toho Laporta, akože ten stoper, bude se to nejako riešiť, alebo se to bude riešiť trojicou plus Fernandinho plus Walker plus Rodri, ako sme to už zažili v jednej nepodarenej sezóne City? To je otázka, no tak já myslím, že asi nikdo nechce, ani kluci nechce, aby Laport odešel. A když by odešel, tak by měla určitě přijít za ní náhrada. V momentě, kdy neodejde, tak samozřejmě se do toho vůbec nemusí šáhat a vůbec není potřeba, ale v momentě, kdy by odešel, tak očekávám, že by se to řešilo nějakou náhradou. Mm-hmm. Přišlo by mi, nemyslím si, že by to udělal dvakrát tu stejnou chybu. Mm. No byl by to obrovský risk a proč by to udělal znova, že jo? Už to takhle jednou udělal. A vůbec mu to nevyšlo. Stálo ho to titul. No, stálo ho to doslova titul. Dan, ako, ty si velký fanoušek Laporta, jeho odchod si určitě neželáš, ale myslíš si, že to přece jen přijde a ak áno, čo s tím? No, co s tím? Jako, ono není moc co s tím, bohužel. Když odejde jakoby Laporte, tak nemyslím si, že se takhle narychlo dá sehnat hráč, který jakoby uvidí tu pozici Laporta, to, že prostě odešel kvůli tomu, že jakoby nehrál a bude ho na toto si ty štít nalákat. Já prostě pořád věřím, že mě Laporte od jeho příchodu prostě přijde, jakoby se strašně zžil s tím klubem, mě přijde jako jeden z těch nejdůležitějších článků té naší rodiny, prostě co máme v tom kádru. A já si to upřímně jakoby nedokážu moc připustit asi a ani jsem nepřemýšlel nad tím, co kdyby, no. I když prostě je to na spadnutí a schyluje se asi k tomu, tak já nevím, no. Bohužel nevím. Mm-hmm. A ten ľavý bek, taká podotázka ještě, tam je to pro teba uzavreté? Já bych zbožňoval Mendese, ale za 50, ať se nikdo na mě nezlobí. Za 18-letýho kluka, který měl jednu dobrou sezónu, to nejde prostě. Mm-hmm. Mm-hmm. Já bych, fakt bych ho rád viděl City, podle mě by byl vynikající, ale to nejde. Takže pokud Sporting nějak neslevní, dá se do toho zakomponovat hostování Pedra Pora, který je ze City ve Sportingu, to by mohlo srazit cenu třeba o 10 milionů, což je jeho hodnota, tak podle mě pořád těch 30 by bylo maximum, ale i to už by jakoby bylo do očí bíjící trochu. Mm-hmm. Mm-hmm. Dobré, dáme teraz, Luky, ty něco k tomu ještě, kludně jak chceš? Ne, souhlasím, nic tam asi na to. OK, dáme si nějaké otázky z Instagramu, to je konec, nějaké 3-4, tak trochu rýchlejšie. Kto by byl nejlepší na hrotu, když by neprišel Kane, Liam? Když by nepřišel Kane? Jako bavíme se o přestupech, ale o aktuálních... Lebo tam jsme se asi zhodli, že ten Foden. Typologicky, to by ti tam tak najviac seděl. Jako v týmu asi jako okay, Foden, no. Jakoby pokud by nepřišel Kane, tak samozřejmě já bych šel samozřejmě potom Haalandovi, ale ten letos neodejde, no. Takže jako
Já si myslím, že není jiná alternativa, jako než koupit Kejna nebo Haalanda momentálně. A oba dva jsou v současné chvíli neprodejný, takže jako já se obávám, že asi jako to budeme muset zvládnout s tím Fodenem, potažmo Kevinem, potažmo Gundoganem, potažmo kýmkoliv jiným, kdo tam na tom hrotu bude hrát zrovna v tu chvíli. My jsme neslyšeli ty jméno, nebo teda já je neslyšel. Chce se jako trochu, ještě jednou ty jména, prosím. Já jsem jenom říkal, že jako podle mě jediný dva ideální hráči, který jsou momentálně schopní hrát v City, tak je Kane a Haaland, ale ty jsou momentálně jako nekoupitelný, takže ve chvíli, kdy tady ty hráče nemůžeme koupit, tak tam prostě bude muset hrát ten Foden, Gundogan, nevím, Ferran Torres, prostě kdokoliv tam zrovna jako by v tu chvíli bude. No. Já si nemyslím, že my budeme mít jednoho hráče, který tam prostě bude hrát. A když to takhle říkáme pořád dokola s tím, jakoby, že asi nepřijde Kane, co ten Messi? Ne jako, ale koukej, jako to mluvíme, my nevíme prostě. Jako, ona to tam prostě čistě vychází na toho Foudna. Kane asi nepřijde, za Haalanda nedáme 175, když příští rok bude za 70. Což jako neznamená, že automaticky jde k nám, to jako netvrdím, ale prostě... Za mě to pozici je, City all the way Messi. Tam nie je o čom. To je jedna a navíc jakoby další věc, která bude řešit náš problém. Já vím, jako ona to má strašně moc jakoby... povinností, jako co se s tím táhne a jakoby i negativních věcí, co se jakoby přijdou, co přijdou na ten klub příchodem Messiho, ale pořád to by bylo něco neskutečného. Podle mě bych to tolik nevyřazoval. Já odpovím na otázku, já povím nie, že ak nepríde Kane, ale mal by prísť Messi. Já to fakt tak povím. Luky, jako to vidíš ty? Jednoznačně, jako Messi je prostě Messi je jako, Messi je Messi, to je... Pořád záruka, je to zadarmo. Záruka gólů, záruka kvality, záruka marketingový totální síly, absolutně všeho, to je jako podle mě dokonalost. A k tomu Messimu jinak, jsem tady projíždím Instagram Hala Madrid, tak zdravím jakoby kluky a dávali teďka na storku 20 minut zpátky, že podle nějakého španělského novináře, který se jmenuje Pedrola, by the way, je to novinář, který už předem informoval o odchodu Zidana a Ramose, tak podle něj měl Ramos říct Florentinu Perezovi, že odchází, protože Paříž vytvoří s ním a s Messim skvělej tým. Tomu nevěřím. No, nevím, může to být pravda, nemusí to být pravda. Ať se děje, co se děje, tak jenom prostě teďka jsem tady četl na Hala Madrid Instagramu, tak zdravíme tímhle kluky a takový info, no. Dobré, ještě jedna otázka, opět Liam, Zinchenko alebo Cancelo, respektive Mendy, můžem doplnit já. Asi Cancelo. Po minulý sezóně, kdy tam hrál fakt jako skvěle drtivou většinu sezóny, kromě posledních dvou měsíců, v předsezóně opět úžasný Cancelo, jak jsem sledoval zápasy, takže za mě Cancelo. Cancelo. Fotbalově kvalitativně Cancelo. Luky? Jednoznačně Cancelo. Vilko? Jednoznačně Cancelo. Dobré, to je asi všetko, no. Uvidíme. Chlapci, čo ten Messi, no? Keď príde do City a vráti sa za Guardiolom, tak vybuchnú internety a vidíme sa tu opäť. A rozpustí sa Premier League. A my dúfame, že sa to nestane. Dúfame, že sa to nestane. Kámo, to by bol hustý, víš, kde by nové Premier League ako FA oznámila, že to, že sa nebude hrať letošní sezóna, že to je zbytečný. Dúfame, že to k tomu nesmeruje. Tady to máme, vole, ozbylý místo si dejte kámenušky, papír, mesi se. Ne, asi. Ne, ale vážně. A ty hráči si jenom na tý dovolený, ne? By to měli jak výluku v NHL, jenom pro ně. A šli by hostovat po celé Evropě. Ne, vážně. Oh. Jasno, by to vážně. Ak by se to stalo, tak by som se asi posral. Já taky, pak už by zbýval jenom jediný tak a to Ronaldo zpátky do Manchesteru, no a souboj. A osobka Freda na Messiho možno by zabrala. Je to tak, Fred na Messiho? V skutku. Ale Liam si to neželá, tak snad se to nestane.
Snad ne, kvůli Liamovi to nechcem. Jo. Máme o ní strach o kluka. By řekl, asi jsem rád. Prej, tak mohlo být i hůř, no. No, ne, asi. No, tak jako... Hlavně, že přestoupil Grealish, víš co, jako Messi je jako zbytečný luxus, víš co. Hlavně, že přestoupil Grealish. Messi je takový Grealish. Jiný, ale Argentinec, ty vole. No, přesně tak, jako svoji desítku už máme, 120 milionů. Jako, k čemu Messi? No. A přece len Messi má lepší staty za tento rok, jako Grealish za dvě sezóny v Premier League. Kariéru. Za celý život, ve. Jako tím jsem si docela jistý, že za celou kariéru v první lize určitě, jako. Pokud nebudem počítat akademii a druhou ligu, tak jsem si tím dost jistý. No, schválně, kolko má v této sezóně, no Grealish má v Premier League 15 gólov, 19 asistencí. No, tak to je jako Messi v prstem zadku. No, tak to je krása. Chlapci, mne keď dáte 2 minuty, tak já vám povím, kolko má Messi za tento kalendární rok. No, tak je to počuť, alebo nie? Jako kalendářní rok? Radši ne. Bych spal dneska. Za tu sezónu minulou. Kalendární rok. Jako za těch teďka... 5 měsíců. 6. 5 měsíců. Jo. No. Už. Dáme ti minutku, Vilko, že si to ty. Ďakujem velmi pekne. Kdyby to byl Liam, tak mu dám 2. Ne, protože ho mám radši, protože vím, že je pomalejší. Wow. Hoši, Messi, no. V tomto kalendárnom roku 29 zápasov, 28 gólov, 9 asistov. No, Grealish 15 gólov, 19 asistencí. Ty vole, no, jak ho Grealish strčil do kapsy? Do toho počí... No ne? Do toho počítáš, do toho počítáš i Copa America, ne? Všetky zápasy, Topek ligy, pohár, Champions League, všetko, prostě všetky zápasy v tomto kalendárnom roku. 28 plus 9, to je 37 kanadských bodov. Grealish celkovo za 96 zápasov 34. Jo, kámo, ale vole, u Grealishe vidíš, že prostě ty asistence jasně ukazují, že je kreativní úplně jinde, že jo. Messi vůbec nevytváří. To je pravda. Typologicky jiný hráč. Typologicky jiný hráč se nemůže srovnávat, takže si Grealish lepší. Messi jenom stojí a doklepává. Přesně tak, Tepin God. A Grealish běhá a Messi neběhá. Přesně tak. Hmm. Takže tady se prostě tahle statistika jasně ukázala, že Grealish je za celou kariéru mnohem další než Messi za posledních 5 měsíců. Hmm. Zdaleka. Hlavně v té kreativitě. No tak jako tam jinde. Jako. Jako to, že dal čtvrtinu gólu za 5 let než Messi za 5 měsíců, to je druhá věc. Ale do toho už bych se nemontoval, to už jsme mu dali dost. Ako podle mě to je zaměřil na ty asistence. To je podle mě dost výpovědná statistika, kterou jsme teda spovedali. No jasně. Myslím si. Já taky. Ten Messi je celkom fajn kluk, šikovnej. Jo, jde mu to. Sentál se mu něco povede. Jo, čo je 90 gólov za kalendární rok. Kámo, ale bylo by v píči, kdyby fakt skončil, hej. Neskončí. A to podle mě je reálně. Hej, to neříkej ani nahlas, kámo. Když to řekl ty první, vo. No já vím, ale už je mi z toho bude. Neskončí. Proč by končil? No nevím, jen tak, prostě by si řekl. Přesně, jak říkal. Co jsi říkal ty, Dané, ne s tou kopou? No, protože vyhrál jsem kopu, teď se vám to tady můžu vysrát, co bych se s tím sral. Ale neblázni tě. To je, kdyby Rona... Nemůže skončit, za chvilku je mistrovství světa, víš co, je ještě pravda, musí vyhrát mistrovství světa. Tak, tak kdyby jsi teďka vrátil do ještě toho. Rok a no, potom tak, skončí. Tak, vole, ten rok bude čekat vole, do Fulhamu nebo něco. Nebo ne, kámo, do toho Newell Boys, nebo tam jak začínal, kdyby šel. Jo, on neříkal se něco s tím Miami, s Beckhamem. To říkal Beckham, ne Messi. Ale chlapci, to by se ten to říká ale vo všech, ty vole, že tam půjdou, jako ten Beckham. Chlapci, to by se úplně odprdil, preboha. Veď má útočí na zlatou loptu 7 v kariére a on ale reálně, keby ještě skončil kariéru, tak by tu zlatou loptu vyhrál asi. No to jo, no. Takže... Jo, hej, bylo by dobrý, kdyby podepsal smlouvu jenom na půl roku a pak skončil. Jestli by se na tu celou sezonu vydal jenom půlku. Tak v MLS by mohl hrát jen, vole, skákat na jedný noze, vole. No. Hele, nehraje v Miami Higuaín momentálně. No, dokonce oba. Takže, no, tak to, o čem se bavíme. Kámo, no, to Higuaín, Messi Higuaín, to je legendární. Gonzalo to vybaví. No, tam i Federico. A tam je Federico Higuaín, no. Tam jsou oba. A Matuidi pod nimi, tvorivý.
No, ne kámo, normálně by hráli křídlo, to. Dynamický. Neby hráli Diamant, jo. Messi podhrot a v útoku dva Iguainové. A Matuidi, Matuidi bojovnej. Yes, a Matuidi by byl ten bojovný, co by vystřelil do levýho křídla. A Diaz s Van Dijkem se můžou jít vysrat, že to neubrání. To ne. Tak ubraň pohyb Gajina. To najde. To neubrání, že nečeká, že bude celou dobu stát. No tě šokuje, vole. Už měl strašný hovno. Dobré hoši, uzavříme to. Snad sa uvidíme až v septembri a nie pri podpise Messiho. Ale budeme rádi, keď teda ak to teda Messi podpíše City, tak aspoň budeme mať jeden negatívny názor od Liema. My sa budeme rozplývať, trošku preklínať my s Lukášom, Dan bude... Aj neprídu, ale já jsem říkal, že bych asi měl radost, jako já neřík, jasně. To je pane napade, jak se zbudím. No, jako měl bych asi radost, no, takže jako, nebylo by to úplně, že bych to viděl negativně. Jo, chápeme. Ale vypichol by si tam nějaké body, které by byly určitě negativné. Jo, tak jako, asi bych k tomu měl co říct, jo. No. Těšíme se na to. No já se na to netěším, že se stane. Názov podcastu, fanoušikovia City nechcú Messiho. Dôvod, jo, tak je slabej. První rok. No to nemá. Dobre. Máme Grealishe. Kreatívne. Přesně, máme Grealishe. Ne, asi Grealish. No jo, tak dobrý, asi nás stačí. Jo, jo, jo. Už toho bylo dost. Hodně. Až moc. Tak to uzavři, kluci, chcete to dneska ukončit vy? Já nevím. Beru to. Asi jo. To asi zvládnete. No, hele, tak děkujem všem, kdo dokoukali až sem. Vyslechli si náš 2,5hodinový podcast o Grealishovi. A ty vole, jste jak největší highlight je prostě Messi, no. Tak jsem zvědavý, kam dojde, tak uvidíme. Každopádně, co se stane s Messim, tak to se stane i s náma a my vám to všechno řekneme. Dáme asi v sobotu toho Messiho. S Barcelonou, s Honzom, ne? OK. Jo, klid, jo. Dobrý, tak jo, mějte se přesně tak, jak chcete a přijďte zase příště. Ahoj. Pozdravujte Šlanga. Díky, kluci, za pozvání. Čau.